Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na dalším analytickém setkání. Rád bych tady přivítal našeho přednášejícího Jaroslava Bousala z Českého jazykového učení technického a matematického fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. A Kosmoklubu. A Kosmoklubu, jehož je předsedou v současné době, a který nás přednáší po třetí. A dneska jsme se dovolili na téma Žhavé noci kosmických letů. Tak děkuji, Jaroslav, že přijal naše pozvání a předávám slovo. Takže dobrý podvečer. Dneska bych chtěl mluvit o tom, co se vlastně děje při návratu kosmických lodí a jiných těles oběžné dráhy a proč vlastně to byl a dneška je takový jako zajímavý problém. A začneme, budu mít takovýhle jako probouzecí předěl, jo? Takováhle hnusná modrá, to je, jako byste se probudili. Takže první předěl je, na začátku je potřeba si uvědomit, co jsou to velmi vysoké rychlosti, takzvané hypersonické rychlosti. Tak, začneme od toho, co člověk tak, jako tak trochu má v hlavě o letectví. Jednou ze základních parametrů každého letajícího prostředku je jeho klouzavost, což je v podstatě numericky totéž jako poměr vztlaku a odporu. Mimo jiné to poznáte trochu podle toho, jak podle jakým úhlem vlastně se ten prostředek musí nastavit vůči lokální horizontále, aby mohl letět, nebo vůči směru letu. A v podstatě ty nejvýkonnější kluzáky, jo, čili hluboce podzvukový letadla, mají dneska kouzavost lepší než 1:50. Příroda to dotáhla někam asi k 1:25, zhruba někde v té oblasti mezi 1:20 a 1:25 se běžně třeba pohybují dopravní letadla. Takový běžný sportovní takový lepší sportovní parakřídlo má to kouzlo, řekněme, 1:10. To už bez problému stačí k tomu, abyste třeba dokázali využívat termiku, jo? Čili prostě běžný stoupavý proudy. Já ten tady teď tom zaradím, tady najednou už výrazně nadzvukové letadlo, takový Concorde ve režimu nadzvukového letu, už ta kouzlu asi jenom 1:7, jo? Což je výrazně horší, přitom samozřejmě je to v zásadě jako minimálně ve své době vrchol techniky. Raketoplán při přistání, to znamená v té době, kdy už teda jako sedá na runway, má těch svých zhruba 350 až 500 km hodině před tím koncem, tak zhruba v této oblasti má asi 1:4,5. Jo, takže tak když se říká, že padá jak cihla, tak nepadá úplně jako cihla, jo, ale minimálně v této fázi, ale kuzlák je to poměrně špatný. A pro srovnání taková poletuška severní vám uletí, aspoň uletí pořád dvakrát tolik z výšky, než do dálky, než z jaké výšky se skočila. No a jak jsou na tom kosmické lodě? Špatně. Raketoplán v té fázi průletu atmosféru má kouzovat zhruba 1:1. Jo? Takže v podstatě tenhle obrázek, který jako je v zásadě ve správné orientaci. K tomu, aby ten raketoplán klouzal, tak se v podstatě musí postavit pod skoro 45 stupni. Jo? Nebo něco méně, asi 40. No a to je, prosím vás, nejlepší kosmický kluzák, který kdy byl postaven. Všechny ostatní lodě jsou na tom hůř. Apollo, Soyuz, to je někdy mezi 0,25 a 0,35. Starý Gemini z 0,16 a Vostok a Mercury, takový ty úplně první kosmické lodě, sovětský a americký, tak ty mají kouzovost 0. Ty opravdu padají jako cihly. Jo? Ten raketoplán je cihla postavená trochu napříč. No, kdyby nic jiného, tak už z tohohle je vidět, že s velkým dosažením velkého hypersonického vztlaku bude nějaký problém. Co se děje, když překročíme rychlost zvuku napřed? Tak v podstatě ve chvíli, kdy se to těleso pohybuje rychlostí větší, než je rychlost molekul v tom prostředí, což je rychlost zvuku, tak v té chvíli, co se tam děje uvnitř toho plynu, možná jsem tam měl předeštěný obrázek, děje se tam to, že já to mám takový zpomalený model ideálního plynu. Ty molekuly tam takhle lítají, většinou se minou a čas od času se teda srazí.
a předají si impuls. To znamená, že když letí nějaký těleso pod zvukovou rychlostí, to znamená, že letí pomalej, než je na střední rychlost těch molekul. On tak ta molekula letí to těleso nějakou rychlost přidá. No ale to znamená, že ty šťouchance těch molekul navzájem se šíří rychlostí zvuku dopředu před to těleso, takže ten plyn, samozřejmě děje se s ním spoustu stavicí, změna teploty, změna tlaku, změna koncentrace částic, ale děje se to už před tím tělesem. Ve chvíli, kdy to těleso letí rychleji, než je v podstatě ta teplná rychlost, čili než je ta rychlost zvuku, no tak to znamená, že ty molekuly prostě stají takhle v klidu lítají a najednou mezi ně něco letí. V té chvíli vlastně od toho místa se samozřejmě ten rozruch začne šířit zase rychlostí zvuku, no a když si poskládáte zvukové vlny, zvuková vlna před chvílí, později, tak vám to vytvoří takzvanou rázovou vlnu. Z toho, co jsem říkal před chvilkou, je jasný, že ta rázová vlna je vlastně hrozně tenká. Je to opravdu vlastně prakticky skoková změna všech vlastností plynu. Čili je v podstatě tloušťka, je v podstatě prakticky rovná v té střední srážkové vzdálenosti mezi molekulama. To znamená, že za atmosférického tlaku, tady když vystřelíte z pistole, to je mimochodem ta slavná fotografie Ernesta Macha z roku 1887, čili první fotografie rázové vlny, pomocí Schillerovy fotografie, tak samozřejmě tohoto je ta skutečná tloušťka té vlny, té rázové vlny, minimálně v této oblasti, bude na úrovni několika set nanometrů. Jo? Teprve ve chvíli, když se budeme pohybovat potom někde, za chvilku se dostaneme trochu vejš, tak v oblasti, kde se budeme pohybovat nejčastěji během této přednášky, tak se bavíme o tloušťce rázové vlny v řádu milimetrů a zlomků milimetrů. Jo? Takže v podstatě opravdu to můžete brát, že to je v podstatě dělící čára. Jo, to je zvyklý třeba se na nějakou astrofyziku, no tak samozřejmě, jo, když máte srážkovou vzdálenost v řádu desítek astronomických jednotek, někde nějakým mezihvězdným prostorům, tak ta rázová vlna bude skutečně takhle tlustá. Jo, funguje to velmi podobně. Tam už nám to nebude připadat jako skoková změna. Tak, tohle je v podstatě taková typické rozložení rychlostí v rázové vlně. Můžete to vždycky brát buď těleso vůči stojícímu prostředí, nebo proudící prostředí proti stojícímu tělesu. Na to výsledku je to jedno. Tak ta vzájemná rychlost, pokud je před tou vlnou výrazně větší než Mach 1, čili teda poměr rychlosti k rychlosti zvuku větší než 1, tak před tím tělesem se v podstatě udělá taková v podstatě řekněme oblast zastaveného proudění. V podstatě jde o to, že ve chvíli to těleso není teda úplně špičatý, to už se pak chvilku ještě dostanu. Tak samozřejmě ten plyn se nedá stlačit do nekonečna. Ty molekuly mají hold jako konečnou velikost, čili to těleso samozřejmě před sebou ten plyn tlačí, no ale nemůže ho natlačit úplně do nuly, čili v podstatě to proudění tady se velmi rychle na velmi krátké vzdálenosti zpomalí a v podstatě, kdyby to byla ideální, všechno symetrický, tak tadyhle bude jeden bod, kde to proudění úplně stojí. Jo, prostě také to stojí, jaké jsou na všechny strany okolo něho rozprostřed. Ale je to prostě nás proudění normální, podzvukový. Tady té oblasti se do proudění je skokově pořád nadzvukový, ale na nižší rychlosti, no a tadyhle je zase oblast nějakých turbulencí nebo nějakého úplavu, která je zase podzvuková. Tak to pak vypadá, když se podíváte třeba na detonaci, vlastně na rázovou vlnu detonace při výstřelu, a tady vlastně jsou vlastně rázová, vlastně ta vodící a trailing, no to je to česky, rázová vlna vlastně, která uzavírá tento proudění. Tak, to je pořád supersonika. Jo, supersoniku prostě to si docílíte běžně třeba při výstřelu z běžné zbraně. Letadel, které lítají jako na zvukově, je spousta. Já trochu předběhnu. Co se stane? Hypersonika je oblast, kde kromě efektu té supersoniky, čili efektu rázových vln, se začne objevovat vliv toho, že ten plyn se vám zahřeje. Dobrý je si uvědomit,
že vlastně tady v tomhletom místě se vlastně uvolní velká část té energie, kterou ten plyn, kterou to těleso předává tomu plynu. Normálně, když těleso se pohybuje v nějakém plynném prostředí, v jakýkoliv tekutině, to může být kapalná, tak samozřejmě máte tam nějaký vnitřní síly, máte tam nějaký vnitřní tření. Ta energie se čili to těleso samozřejmě, že jo, když hodíte něco do vzduchu, tak se to časem třením prostě zpomalí. Že jo. Ta energie se nikam nestratila, ta se přenesla do toho plynu. Za normálních okolností se to přenáší velmi pozvolna. I v případě těch turbulencí je to proti rázové vlně pořád ještě prd. V případě rázové vlny se to v podstatě uvolní prakticky na tom, na té téměř nulové tloušťce. A pak je podstatný to, jak moc se vám zahřeje ten plyn, hlavně v této oblasti. Jakmile překročíte zhruba Mach 5, tak se s ním plynem začnou dít podivuhodné věci, jak pravý klasik. Takže napřed trochu k historii. První hypersonický objekt, minimálně nějakého jako většího rozměru, a to je otázka, jako, že není do dneška to úplně přesně změřený, tedy jestli to byla V2 ještě za války, a nebo její derivát V2 plus Vak Korporál, takže si tady představte ještě takovou jako tenkou raketku jako druhý stupeň, který teda rozhodně v té chvíli rozhodně přesáhli rychlost Mach 5, čili to je první hypersonický stroj. Samozřejmě první hypersonický člověk byl Jurij Gagarin. Při návratu, zejména teda je dobrý to počítat při návratu z oběžné dráhy směrem nahoru, to není, tyhle ty efekty nejsou tak výrazný, protože ta raketa letí rychle, a když už je poměrně velmi vysoko. Veliký množství poznatků se samozřejmě zjistilo při testování raketového letadla X-15. Američani to byla to jedna z cest, kterou teda uvažovali, že by to byla vlastně cesta k oběžné dráze. I v podstatě derivát tohohle mohl být nějaký v podstatě až v podstatě orbitální letoun. To nebyla úplně správná myšlenka. To by vyžadovalo ještě poměrně jako hodně úprav. Nicméně tenhle ten stroj, tato věc je skutečně růžová, jo? To nejsou špatné barvy. Najde to vlastně ve třech barvách na fotografiích. V černý, v bílý a v růžový. Poznáte to mimo jiné podle toho, že ta bílá má většinou tady podvěšené nádrže. A to, co tady vidíte, je právě ochranný nátěr před účinky teplnými účinky vlastně toho hypersonického letu. Ten mají rychlostní rekord byl asi 6,7 machů v 31 kilometrech, vejškový dostup byl 108 kilometrů, čili několik pilotů X-15 se může řadit mezi astronauty i podle těch pravidel Mezinárodní letecké federace, několik dalších se jich může řadit podle pravidel US Navy, která má těch asi 60 mil, tak já jsem byl 50 mil, takže každopádně je 86 kilometrů. To, co tady vidíte, to je právě ta rychlostní verze s podvěšenýma přídavnýma nádržema, který vlastně má vespod tenhle ten ablátor, čili to už je vlastně hned navazuje na první způsob, jak se ochrání před účinky vysokorychlostního letu. Čili něco, co se za toho letu může celá plánovaně odpařit. Tlušky to až několik milimetrů. Všimněte si, fenolová pryskyřice, nějaký silikátový plnivo, nějaký katalyzátor. Čili organika, plnivo. To se ještě moc krát zopakuje. A na tom leží tady ten bílej nátěr, ten tam sloužil vlastně jenom jako ochrana před účinky tekutýho kyslíku. Co se může dít s rázovými vlnami? To bylo vidět právě zvlášť právě při tom rekordním letu, respektive po něm. Tady tohleto směrový kormidlo, tady vidíte, ten nátěr je tam sežehnutý v podstatě úplně. Tady krásně vidíte, co se stane, když máte na trupu takovýhle jako malý pylon, na kterým sedí nějaká rychlostní sonda. Takže vlastně předtím tady vlastně vidíte právě tu
otisknutou rázovou vlnu. A to by ještě, jako nevypadá tak strašně, jo? Tak se to trochu zahřálo. Dobrý je souvěrně, že tý uvolněný energie v té rázové vlně je opravdu hodně. No, to on je vidět na tom předchozím snímku, tadyhle. To je testovací model ramjetu, podle scramjetu. Jenom, je to vlastně jenom taková, jako, je to, v tom nebylo nic zvláštního, byla to, jako, byla to vlastně jenom maketa. V podstatě takový válec, ze kterého koukal špičatej náběžný kužel, tak je to právě zblízka. Tak prostě nás ten kužel, ta rázová vlna, která šla od toho kužele, se v podstatě zakousla do toho pylonu a ten cvičný ramjet zaletl upad. Jo, prostě ta rázová vlna byla schopná prostě se prokousat tím kovem během toho letu. V té rázové vlně se samozřejmě uvolňuje velké množství energie a momentu. Z tohoto se samozřejmě dá, tohoto mimochodem se děje, když se podíváte ještě, na začátku, jak byla ta úvodní fotka, kde se rozpadalo jedno ATV, to byl servisní modul vodného Sojuzu, tak když někde vidíte nějaký záběr, jak se rozpadají meteory, to samé, když se rozpadají nějaký většinou ty části kosmických lodí, které se rozpadnout mají. Tak si všimnete, že ty jednotlivé úlomky se tak jakoby drží u sebe. Mimo jiné, tohle je hezký takový jako příklad srovnání výpočtu a modelu. Co se děje, když máte právě třeba dva objekty, v tomto případě za rychlostí Mach 4. Když se podíváte, tak v podstatě tady ta menší kulička vlastně surfuje na rázové vlně tý druhý. Já to pustím ještě jednou. Což mimochodem znamená, že tam je nějaká síla směrem nahoru. Jakmile máte sílu směrem nahoru, máte vztlak. Čili tady je vidět vlastně, co můžete dělat za vyšších supersonických a hypersonických rychlostí. V podstatě máte ku podivu jeden způsob tvorby vztlaku navíc. Není to úplně zadarmo. Tak. Paradoxně, nejstarší teorie hypersoniky bychom mohli připsat Isaacu Newtonovi. Protože ten v těch slavných principích popsal nejenom mechaniku, ale i všechny možné jiné oblasti fyziky, které se často zapomíná, a mimo jiné se pustili i do aerodynamiky. Jeho představa byla v podstatě taková, že teda on byl korpuskularista, čili v podstatě všechno si představoval, že je složený z částic, včetně vzduchu. Někdy pravdu měl, někdy částečně, někdy jako, no, dejme tomu. V každém případě tady jaksi nějak neuvažoval nějaký jako srážky mezi těma molekulama jednotlivýma navzájem, čili si představoval, že když třeba postavíte takhle desku naproti proudění, tak prostě ta částice jde tak dlouho, až prostě na tu desku narazí a pak prostě se kutálí tak nějak jako budelní. U podzvukový aerodynamiky to moc nefunguje, ale ve chvíli, kdy se pohybujete velmi vysokýma a nadzvukovýma rychlostma, čili v podstatě ta rázová vlna má velký, řekněme ten vlastně malej úhel toho sevření, tak se to proudění vlastně tomuhle velmi blíží. Takže v podstatě ve chvíli, kdy se pohybujete rychlostma větší než řekněme Mach 10, tak spoustu z nás velmi hrubých aproximací můžete dělat takovouhle velmi jednoduchou metodu. No, potížej se ukazuje, že jakmile překročíte několik machů, tak v té chvíli máte problém dosáhnout větší poměr tlak odporu než asi 5. Když se snažíte moc, tak řekněme 8. Jo. Potíž je v tom, že ty tvary, které vám z toho vyjdou, jsou z větší části buď podivný nebo nepoužitelný. Dokud nechcete moc, tak v té chvíli můžete
z toho něco vytřískat. Tohle je jedno z takových jako, trochu pozapomenutých možná letadel, že jak vzniklo ve dvou prototypech. XB-72 Valkyra. Je to obrovský, jo? Tady máte 186 stop, takže to je nějakých skoro 60 metrů. A je to v podstatě jediný pilotovaný Wave Rider. Ten Wave Rider, který říká, že to je surfování na vlastní vlně. Co si tady představíte, když se podíváte při startu, samozřejmě to má ty křídla takhle normálně, za vysokorychlostního letu, Mach 3. Tohle je technologie od 60. Jo? A už tehdy se samozřejmě bavíme o rychlostech Mach 3. Samozřejmě není to zadarmo, takže potřeba šetřit palivo, kde to jde. Takže celá ta věc je vlastně od začátku optimalizovaná na let přesně Mach 3. Jo, ne Mach 1,5 nebo 4, ale 3. No, ve chvíli, kdy víte přesně, jakou rychlostí letíte, tak víte přesně, kam vám za té rychlosti padne ta rázová vlna. No a víte, že tam můžete těmahle ušima těch křídel takhle jako obepnout. Tady si představte, takhle od toho nosu, takový jako rozšiřující se kužel, na kterým vlastně to letadlo sedí. No a přidává mu to asi třetinu tlaku navíc, což je ta způsob, jak s technologiama 60. jako mít s takovýmhle mamutem docela rozumný dolet při té rychlosti. Když chcete jít vejš, tak ty tvary začínají vypadat ještě podivněji. To jsou ty tvary, které mají právě ty vysoký hypersonický vztlaky, to znamená třeba 4, 5, 7. Nejklasičtější je takovýhle, říkám, karetové křídlo. Je to v podstatě taková obrácená vlašťovka. Nebo spíš jako dutá, prolomená, pojmenujte si to, jak chcete. Z ní můžete poskládat nějaký prapodivnosti typu jako hvězdicový Wave Rider. Za pomocí trochu jiný návrhový metody, takzvaný oskulační kužele, to vám vede na nějaký takovýhle trochu elegantnější, ale poměrně placatý a špičatý záležitosti. Všimněte si jedné věci, všechny ty Wave Ridery, které mají vysoký poměry tlak k odporu, jsou špičatý a ty náběžné hrany jsou ostrý. Když si vzpomenete, jak vypadá raketoplán, tak křídlo od raketoplánu je na náběžní hraně asi takhle tlustý. Jo, prostě to je takovýhle balík. Jo, ten nos ještě o něco větší. Jo, to není žádný, zatímco když se podíváte na, řekněme, ukázkově nadzvukový křídlo, což bylo třeba UF-4 Starfighter, který pak samozřejmě měli problémy s tím, že má vysokou přistávací rychlost. Tak to je v podstatě takový žiletkový křídlo. Jo, no právě protože vlastně za těch vysokých rychlostí se ty ostrý hrany vyplácejí. Má to ale jeden velký háček. Když to posadíte do aerodynamického tunelu, takovýhle, to je v podstatě tohle, teď se vlastně přesně koukáte na tenhle ten, také z boku se koukáte na tenhle ten karet wing, na to karetový křídlo. Úhel náběhu 5 stupňů, 9 km za sekundu. Tak, jasně, v podstatě to funguje. Jo? Prostě pod tím křídlem se krásně drží ta rázová vlna. Na něm ten kluzák by na ní takhle klouzal. Ale všimněte si tady tyhle oblasti. No, ta špička by prostě dlouho nevydržela tepelně. Tak si řekneme, proč. Ta náběžná hrana vám z tvaru, který by měl tlak odporu třeba 5-6, srazí okamžitě, jenom to velmi malý zaoblení. Vám uteče vám vlastně tolik tlaku, že vám to srazí ten poměr tlak odporu třeba na 3. Jo? Takže problém samozřejmě udržet tu náběžnou hranu velmi ostrou. Kdybyste si představili, raketoplán má ten poměr křivosti asi půl metru, tak to, čemu se říká Wave Ridery, pro rychlosti srovnatelný s raketoplánem, nebo prostě nějakýma těma Mach 10, Mach 15, 20, tak ta náběžná hrana by musela mít poloměr několik centimetrů, aby se nedělo přesně tohleto. Takhle se dostanu od Wave Riderů k těm skutečným lodím. Je tam samozřejmě spousta jiných problémů. Dobrý je si uvědomit zase, že vlastně všechno je tam řízené v té chvíli, už ne jednotlivýma částma. Ještě u supersonických letadel můžete do jisté míry
navrhovat zvlášť křídla, zvlášť trup, u těch hypersonických strojů ne. Tam se vám už jako nelineárně potkávají rázové vlny a v té chvíli už jako musíte navrhovat vždycky ten problém jako celek. Jo? Nemůžete třeba udělat to, že uděláte křídlo a na něho navisíte pilon s motorem. Tohoto u podzvukových letadel udělat můžete. U nadzvukových už za to většinou platíte teda jako velmi těžkou daň, ale kdybyste tohle udělali u hypersonického stroje, no tak ten stroj prostě vůbec nebude fungovat. Jo, takže třeba mimochodem, když se pak budeme bavit o nějakých scramjetech na chvilku, tak to jsou všechno stroje, které musí být od začátku navrhovaný tak, že třeba motor je pevnou součástí konstrukce. Nemůžete ho někam přesunout, jak si vzpomenete. Tohle přeskočím. Opravdový to, takže takhle vypadají, prosím vás, opravdický hypersonický kluzáky. Tohle je model radomického tunelu Rockwell X-30 NASP, čili National Space Plane, který projektovali jako single stage to orbit, čili jednostupňový prostřed na nízkoběžnou dráhu. Ukázalo se, že to bylo technologicky tehdy ještě nezvládnutelný. Tohle je asi možná nejznámější Waverider NASA X-43, který, okrem, všimněte si, jo, vidíte to poskytavice, všimněte si třeba, jaký je to tvár, jo, poskytavice je taková jako strašně placata, jo, jako v zásadě to nemá žádný velký objem, kdyby se to chtěli použít jako třeba jako nákladní stroj, tak kam dáte náklad, jo. Tady tohoto spod je vlastně ten samotný scramjet, jo, vidíte se, že je prostě opravdu jako natvrdo zabudovaný do té konstrukce. Ten dokázal letět rychlostí skoro Mach 10 po dobu 10 sekund za pomocí spalování vodíku. Tam je takový třeba problém, že musíte spalovat ten vodík za nadzvukový rychlosti. I běžným motoru proudovým, který letí rychlostí Mach 3, se ve skutečnosti to proudění v místě, kde spalujete, pohybuje už rychlostí výrazně podzvukovou. Jo, tady problém v tom, že máte rázovou vlnu, jo, což je to skaková změna proudění, a ještě v ní musíte řízeně spalovat palivo. Jo, takže to je velký, to je jako poměrně složitý problém. Jiná ukázka je třeba od Boeingu X-51, který teda za pomoci vyspalování uhlovodíků, kdy ty nehoří tak rychle, takže ani ten scramjet nemůže lítat tak rychle, tak ten letěl asi 3 minuty rychlostí Mach 5 řízeně, motoricky. No a z hlediska rychlosti, při nějakým řízeným letu, samozřejmě tohle je takový jako hrubý obrázek, protože DARPA to samozřejmě vám nedá, jak ten kluzák vypadá doopravdy úplně přesně, ale zhruba takhle nějak by měl vypadat HTV Falcon, což je v podstatě kluzák pro rychlost Mach 20, který teda poví se po vynesení raketou, dokázal při tom druhém letu, při tom prvním teda v zásadě se vymkl kontrole hned po startu, tak dokázal asi, celý let trval asi 9 minut z toho, ale z toho 3 minuty se dají považovat za úspěšný aktivně řízený let. No, takže takový je asi zhruba status quo hypersonických kluzáků. Ještě samozřejmě dělají experimenti Číňani, Rusové, Australani, ale v podstatě tohle je tak zhruba, kam se dostali hypersonický kluzáky touhle dobou. Tak. To byla taková jako odbočka hned na začátek a dostávám se k tomu hlavnímu. Když se vstupuje do atmosféry, tak taková trivialita, kinetická energie. Vůči povrchu Země ta těleso má zhruba 32 megajoule na kilogram. Takový jako číslo, že? Nic neřekne, když si člověk neuvědomí, že ta kinetická energie, která samozřejmě se musí po cestě nějak uvolnit, protože na začátku máte těleso, který se pohybuje víceméně v lokální horizontále rychlostí skoro 8 km za sekundu, a na konci máte to samé těleso, který má zůstat stát na Zemi. No, takže ta kinetická energie se někam musí přenést. No a ale v každém kilogramu toho tělesa je dost energie na to, aby to dokázalo rozstavit asi 37 kg titanu. Jo, nebo přivést kvaru 3/4 metráku vody. Takže teď otázka, jak je možný vůbec, že kosmická loď se jako neroztaví, nezhoří, jako nesublimuje už po cestě. Jo, dobrý si samozřejmě uvědomit taky, jako člověk, jako, aby člověk jako s tou dal do toho měřítka, dobrý si uvědomit, že vy vlastně musíte v podstatě, no,
ve výsledku v tomhle tom, to se všechno vrací, s tím, že tohle to přežije, ale v podstatě v této části, třeba v případě jako tam zrovna Sojuzu, tak tadyhle vlastně máte energii tohodle množství paliva. Jo? No. Chybička se, já myslím, chybička, rozsypal se mi konty. Nevadí. To, co... tak, teď je dobrý se uvědomit, kde se ta energie uvolní. No, musí se uvolnit někde bylem a dvěm atmosféry, s tím, že nejvíc z nich se uvolní zhruba mezi 30 a 80 km nad zemí, typicky okolo 50 až 70 nejčastěji. Čili v podstatě na hranici stratosféry a mezosféry. Jo, někdy. S tím, že v té chvíli se pohybujeme v tlaku řádově jedný tisíciny, anebo trochu menší, atmosférického tlaku na Zemi, tady dole, u povrchu. A v podstatě má smysl počítat zhruba od 100 km nad Zemí. Zajímavý je, že díky tomu, že ty tlaky klesají exponenciálně zhruba, tak třeba u Venuše a Marsu jsou ty výšky poměrně srovnatelné. S tím, že teda u Marsu to teda v zásadě sahá až povrchu, tam si moc jako nepomůžete s přistáním čistě bez padákovým, řekněme. Tak. Teď pořád jako kam se ta energie ztrácí? No, v případě, že máte těleso ostré, tak samozřejmě ta energie, která se uvolní v té rázové vlně, tak je přímo v styku s tím tělesem. Zkoušel se všechno možný. Tou logikou, přesně čím větší rychlosti, když si podíváme na nějaký ty lodě z 50. let ve sci-fi, to jsou těch krásný stříbřitý doutníky, že jo, s těma špičkama, že jo, ideálně ještě vepředu anténka, aby to bylo obzvlášť hezký. Ta anténka vyšla samozřejmě jako první. Na té špičce by se samozřejmě uvolňovala velké množství energie na malé ploše, čili kdyby tam byla obrovská teplota. To se zjistilo velmi brzy. A taky velmi brzy na obou stranách železné opony zjistili, že ten trik spočívá v tom, že to těleso kupodivu nemá vypadat jako, že čím je ta věc rychlejší, jo, jako stíhačky byly čím zašpičatější, takže to není jako, že bychom je jako ještě víc zašpičatili. Naopak. V té chvíli funguje takzvané tupé těleso. Čili těleso, které si právě před sebou v podstatě udělá ten podzvukový polštář. Proč? Co se tím docílí? No, docílí se tím toho, že ta rázová vlna, ta oblast, kde se uvolní to největší množství energie, se nedotýká toho tělesa. A v podstatě naprostá většina toho tepla odteče okolo toho tělesa pryč. Takhle nějak to zhruba tak vypadá. V podstatě to proudění vlastně jde okolo tělesa a vlastně ten plyn, který se tady zahřeje, tak v podstatě se nedostane k tomu tělesu na úplně přímo. Samozřejmě nějaký přenos tepla tam je. Když si představíte, jak to asi vypadá, tak tohle je měřítko pro válec a pro kouli. Když se podíváte pro v podstatě, když si řeknete, že za těch vysokých rychlostí je to asi 0,14 toho poloměru křivosti. To znamená, že když mám raketoplán, který má poloměr křivosti, jdeme tomu půl metru, no tak to znamená, že zhruba 10 cm od toho povrchu je ta sedíta rázová vlna. Jo? V případě u toho křídla je to o kousek víc. Tak, teď tam tady tohoto nemusíte číst. To, co je podstatný, je, a teď se dostáváme k tomu, kde se láme hypersonika a supersonika. Zasáhneme tady. U nadzvukové rychlosti je potřeba už myslet na to, že samozřejmě nějaká ta energie uvolněná v té rázové vlně samozřejmě ten vzduch zahřeje. V případě třeba toho Concordu, to bylo, myslím, něco okolo asi 400-500 stupňů u povrchu toho čumáku. Když se podíváte třeba na Lockheed SR-70, jinak Blackbird, tak to je letadlo, ze kterého na Zemi, že má integrální nádrže, ze kterého prostě čůrkem vytýká palivo. Jo, jako, takže v podstatě taky musel být dotankovaný za letu, aby vůbec mohl dosáhnout ten Mach 3. A to letadlo je stavený, taky se teplem zatáhne teprve při té vysoké nadzvukové rychlosti. Ale pořád ještě tam je jedna důležitá věc. Plyn se pořád
v té chvíli skládá ze molekul dusíku, molekul kyslíku, nějaký argon a případně voda k tomu. Proto tak vysoko letíte. A takový ty věci jako oxid uhličitý a tyhle věci teď už jsou tu podružný. Ve chvíli, kdy teplota toho proudění překročí zhruba 2000 stupňů, tak se vám začnou štípat molekuly. A v té chvíli tam máte plyn, který se skládá z molekulárního dusíku, molekulárního kyslíku a atomárního dusíku. Nebo atomárního kyslíku, ten se štípe dřív. A to znamená, že se vám začnou měnit vlastnosti toho plynu. Jo, letíte vlastně v jiném typu atmosféry najednou. To je v podstatě taková ta formální hranice, která samozřejmě není ostrá, mezi supersonikou a hypersonikou. Jo? Ve chvíli, kdy se ke vzduchu můžete chovat jako k ideálnímu plynu, ideálního plynu se žádný chemický reakce nepočítají, můžete se tomu chovat jako k supersonice. Jakmile se začne stanou tyhle ty efekty, tak se pohybujete v hypersonice. Tak, pro Petra, který ho probudím, tady má novinku. Abyste si udělali představu, jak ta chemie začne být složitá, jo? Tak teď jsme tady, jo, prosím vás, 300 Kelvin. Jo? Dusík, kyslík, argon, vodní pára by byla taky někde tady, ale ve výškách, kde se pohybují ty, kde se děje ten návrh zobečný dráhy, v podstatě už ta vodní pára prakticky není. No, tohle je zhruba tak teplota, kde se běžně pohybuje povrch toho tepelného štítu. Vidíte, že už tam jako najednou tam máte třeba spoustu oxidu dusného, jo, nějaký atomární kyslík a nějaké další věci. A v té rázové vlně samotné, tam už v podstatě vůbec nemáte tam žádný molekulární dusík, žádný molekulární kyslík, ale máte tam věci jako třeba jako jednou nebo dvakrát případně ionizovaný dusík a takový jako veselý věci. A máte tam spoustu elektronů. Jo? Ta oblast před tím tělesem pokrývá všechny tyhle ty oblasti teplot. Jo, to je taky jako dobrý si uvědomit, že to není tak, že byste mohli říct, no, tak já prostě budu počítat, já když budu něco dělat nějaké výpočty, no, tak se prostě řeknu, jo, tak prostě zarázovou vlnou mám toho tu teplotu. Jenomže je dobrý si uvědomit, že to proudění se velmi rychle chladne, takže třeba když budete dělat nějaké výpočty, tak musíte zahrnout všechnu tuhle tu chemii, která tady je. A ta chemie vám mění vlastnosti plynu. Také to dopadá třeba s tepelnou vodivostí. Jo? Takhle by nějak vypadal zhruba ideální plyn. No, ale jakmile vám nastoupí disociace kyslíku, disociace dusíku, ionizace těch molekul, tak se vám ty vlastnosti toho plynu začnou měnit. Tohle má i některé jako velmi důležité praktické důsledky. Když letěla Kolumbie poprvé, čili první raketoplán, což taky samozřejmě byl svýho zruhu jako tak trochu hazard, protože prostě to byl, že ten stroj nikdy neletěl ani nad Zvukově, prosím vás, předtím. Samozřejmě spousta výpočtů, spousta teorie, spousta testování v tunelech. Potíže v tom, že na Zemi v podstatě není možný napodobit úplně všechny parametry toho proudění při návratu vodní dráhy najednou. Můžete napodobit tepelný tok, můžete napodobit rychlost, můžete napodobit složení, můžete napodobit teplotu, ale nikdy se vám neexistuje žádný tunel, který by dokázal napodobit všechny tyhle věci najednou. A navíc ještě ve správném měřítku, aby vám seděly rovnocenné čísla. Jo? Takže dobrý si uvědomit, že neexistuje způsob, jak otestovat úplně všechny tyhle věci jako současně. A teď to bude si uvědomit, že raketoplán je v zásadě dítě let 70. První let je rok 1981. Výkony počítačů odpovídají roku 1981. Algoritmy odpovídají roku 1981. Teorie odpovídá roku 81, nebo spíš 17 letům předtím. Takže jedna z takových, tam bylo několik drobností během toho letu, několik i zásadních drobností. Tak první věc, teda to naštěstí posádka ani nevěděla, ani vědět nemohla. Tady tahle ta klapka na konci dostala strašnou ránu při startu. Protože nebyl úplně správně spočítaný jednak tlak
tlak zvuku v podstatě od té rampy a taky v podstatě tlak nějak, vlastně řekněme, nějakých jako podružných tlakových vln od těch urychlovacích prachových boostrů. Čili ta klapka dostala v podstatě takový kopanec, že jak se ukázalo při první analýze, se dostala za hranu, kde se dá čekat, že tam začne, praskat hydraulika. John Young později říkal, že kdyby o tom byli věděli, tak by se ani nepokoušeli jako něco dělat a jenom by se pokusili navést do bezpečné výšky a vystřelit se. Jo? Takže, protože prostě v podstatě by to znamenalo, že ten jako ta hydraulika to ku podivu přežila, ale kdyby nepřežila, tak samozřejmě ten let by byl neřízený. Tohle je graf, který ukazuje, co vám udělá reálný plyn. Tady ta plná čára, to je výpočet, který ukazuje výchylku tady hlavní řídící klapky, která tam původně měla být jenom jako krytka pro ochranu těch motorů, pak se ukázalo velmi brzo, že je to vlastně nejlepší způsob, jak ten raketoplán řídit jeho vlastně úhel náběhu za těch hypersonických rychlostí. Čili vlastně je to vlastně v té chvíli nejdůležitější řídící plocha, kterou máte. Jo, to je prostě to je to, co vám udržuje úhel náběhu. Když bude moc prudkej, tak vám zhoří nos, když bude moc malej, tak vás roztrhají vlastně ty řekl jako i brzdící síly. Tady co vidíte, takže tady to je vlastně plánovaná výchylka, skutečná výchylka. Tohle je maximální výchylka. Všimněte si, že kdyby ta klapka byla stavená třeba jenom z bezpečnostní dva, jo, řekněme, že výchylka měla být taková, to taky uděláme dvakrát větší, tak na raketoplán by se vymkl kontrole, hnedka při prvním letu. Samozřejmě nestalo se tak, ten počítač to uřídil, při dalších letech se o tom vědělo, raketoplány lítaly jako relativně spolehlivě dalších 30 let. Ten rozdíl, jak se ukázalo, byl přesně v tom, že při těch simulacích byly zanedbaný efekty toho tepla na složení atmosféry. Jo, čili efekty reálného plynu. Mimochodem, tohle je obrázek z letu STS-28 z Discovery, při jeho si asi Mach 15, takže asi ve výšce asi 60 km. Všimněte si, že vlastně tohle je v podstatě, zrovna v této fázi letu, v podstatě ta nejvíc tepelně namáhaná plocha. Jo? Takže ten let mohl skončit opravdu jako velmi špatně. Tak, jak jsme na tom s aerodynamickým ohřevem? Já se vrátím na chvilinku o kousek zpět. Sem. Tohleto je to důležité číslo. V podstatě to, kolik se vám přenese z té rázové vlny do toho tělesa, je závislý na odmocnině spoluměru křivosti. Čili, čím to těleso má větší poloměr, tím vlastně je od něho ta vlna dál, jo, je to, že ten vzdálenost té rázové vlny od toho tělesa je přímo úměrná poloměru křivosti toho tělesa. V té chvíli, potom, když to přepočítáte, tak ta ustálená teplota, která by odpovídala tomu, kdyby to bylo prostě kus uhlí, jo, nebo prostě něčemu, ideální černý těleso, kdyby bylo to těleso, které vám proniká do atmosféry. Ideálně černý a dokonale odolný samozřejmě teda. Tak při těch rychlostech, o kterých se bavíme, to je řekněme zhruba tady ta oblast a zhruba tady ta oblast vejšek, se pohybujeme někde mezi 100 kW na čtvereční metr a 1 MW na čtvereční metr. Jo? Což jako znáte docela hodně. Jo? Pak vám taky ty typické teploty na povrchu toho tělesa vycházejí mezi 1 a 2 500 stupni Celsia. Takhle nějak vypadají třeba některé konkrétní ukázky kosmických lodí. Vidíte Gemini, Mercury, Shuttle, Apollo. Vidíte, že ty výpočty jako nikdy neseděly v té době úplně přesně a oni do dneška jako v mnoha oblastech jako nesedějí úplně nejlíp. Tak. Tady jinak je ten
Jinak tady je to, co se děje právě při tom průletu atmosféry v různých fázích, to můžeme přeskočit, ale dobrý je si uvědomit, že do atmosféry pronikají nejenom jako takový ty jako civilní kosmické lodě, ale občas i taky tělesa vojenský, to bude zajímat hlavně tamhle. Předpokládám, že o tom dělat něco ví, Michal Martižovský. Ukázkou to jsou takzvané ostrý tělesa. To je přesně ten případ, kdy se pokoušíte teda, abyste dosáhli vlastně co nejmenšího odporu. Proč? No, tupý těleso má jednu nevýhodu z hlediska vojenského, je pomalý. Do pomalého tělesa se dobře trefuje. Pomalý těleso letí dlouho. Jo? To znamená, že vy chcete, když máte nějakou jadernou hlavici, tak samozřejmě chcete zkrátit dobu na reakci a případně dokonce jí můžete zkoušet dát nějaký manévrovací schopnosti. Čím začím výškovský to bude, tím hůř se takový těleso bude dát sestřelit. Nebo nějak jako jinak na něj reagovat. Problém samozřejmě vysoká teplota. Všimněte si, že tady opravdu se podíváte, tak ty špičky odpovídají přesně tomu, co jsem říkal, jsou prostě ty centimetry poloměru křivosti. Takhle nějak vypadají rázové vlny okolo používaných kosmických lodí, Vostok, Mercury, Gemini, v zásadě stejný tvar, akorát právě díky vyosení těžiště. Ta loď neletí už úplně jako cihla, ale jako cihla trochu na šikmo. Různý vývojové verze Orionu, v zásadě tohleto je tvar Apollo. Jo. To, co se pak děje v případě takový jako konkrétní kosmické lodě, v případě Apollo, tady přesně vidíte ten případ, vlastně, kde máte v podstatě jako skoro téměř dotek toho té rázové vlny s tím objektem. Vidíte to tady trochu na tom směru, odkud je oženutý ten teplný štít. Doporučuji, když uvidíte někde v muzeu nějakou použitou kosmickou loď, velmi dobře si prohlédněte její teplný štít. Mimochodem, právě přesně třeba rozdíl mezi, když občas má v některých amerických muzeích se vám stane, že vidíte třeba na jednom místě Mercury a Gemini. Aerodynamicky prakticky stejný tvar, Gemini byla asi o polovinu větší, takže v zásadě aerodynamika jako by taková měla být v zásadě stejná, ale kdybyste je viděli ze spoda, bez ohledu na měřítko, vy hnedka poznáte, která je která. U Mercury prostě máte ten teplný štít oženutý symetricky, u Gemini té strany. Nebo tento... Tak, tady mám pár nějakých simulací, které jsem dělal v Monte Carlo, DX Simulation Monte Carlo simulátoru. Takhle nějak vypadá asi průběh letu Vostoku. Vlastně vypadá, protože Vostoky lítají do dneška v podobě druhý Bion a Foton. Jo, používají se jako pro různý biologický a jiný experimenty. Nelítají moc často, ale pořád prostě můžete potkat kosmickou loď, která opravdu vypadá jako prostě dvoumetrová koule. Má to jednu výhodu, dobře se to simuluje. Vidíte, že v podstatě tady ty teploty jsou trochu přeceněný, právě proto, že tady ta simulace nepočítá s efektama toho reálního plynu. Jo, tady ta simulace ideálního plynu. Čili ty reální teploty jsou o kousek menší. Nicméně v té rázové vlně prostě máte přes 10 000 stupňů, u toho povrchu už je to asi jenom 5, 7, 8 tisíc. S tím, že ten samotný teplný štít má samozřejmě tu výrazně nižší. Tady je jenom demonstrace toho, co jsem říkal. Tohle je právě ten vlastně to proudění. Tady máte Mach asi 22. Za tou rázovou vlnou vám to klesne na asi Mach podle toho, jak jde. Řekněme, méně než 1 až řekněme 8, 10. Když se vynesem tady vlastně s tím, že v této oblasti těsně před tím tělesem a v tom úplavu je ta rychlost podzvuková. Jo, to je teďka vynesení jenom do Machu 1. Machová čísla
jeden způsob, jak se dívat na rychlost proudění, skutečná rychlost je tohle. Jo, vidíte, že vlastně to proudění se vlastně velmi rychle vyrovnává ve skutečnosti. Jo, ta rázová vlna se prostě rozpadá. Jo, odvádí to teplo, který se uvolnilo při tom průletu toho tělesa, samozřejmě postupně odvádí do atmosféry. Dobrý je se taky uvědomit, samozřejmě, že když ten vzduch jako takhle jako někam natlačím a rozhrnu ho pryč, tak je dobrý se taky uvědomit, že za tou kosmickou lodí je v podstatě brázda slabého vakua. Jo, prostě je tam podtlak. Jo, tohle je hustota. Tadyhle to je srovnání Vostok, Mercury. Na tom je to hezky vidět, co se právě stane, když zvětšíte poloměr křivosti. Vemte si, že ten tepelný štít třeba Mercury je vlastně odpovídá tělesu, který by bylo asi třikrát větší než ta dvoumetrová koule. No, vlastně je to ta výsek, kulová úseč. A vidíte, že skutečně úměrně tomu je ta rázová vlna dál toho tělesa. Tady ten typ simulace má trochu tendenci tu vzdálenost přeceňovat, takže ten rozdíl by byl ve skutečnosti ještě o kousek větší. To samý pro hustotu. To je taková jako libůstka, rovnoměrná simulace, jak by vypadal nějaký takový slakový těleso, jednodušený. Jo, tady přesně vidíte teplota na čumáku, s tím, že největší, samozřejmě ten největší tlak, který vám pomáhá, jedna z těch věcí, která vás nese, je samozřejmě na tom spodku tělesa. Jo? Vlastně je přetlak, podtlak, stejně jako u křídla. Tak, jak jsem říkal, že se na Zemi nedá simulovat úplně všechno, tak něco se simulovat dá a samozřejmě se to simuluje. Je tam několik způsobů, jak to dělat. V podstatě nejčastěji je to za pomocí nějakých vysokorychlostních tunelů v případě, že chcete dělat. Nižší vejšky v případě, že chcete simulovat více jako ten návrh obrněné dráhy, tak se dost často musíte použít takzvané arcjety, čili v podstatě velký plazmatrony. Jo, je to v podstatě, představte si vyfukovaný elektrický oblouk. Akorát, že třeba tohoto je konkrétně z toho velkého znasa, který má asi 100 MW. Jo? Takže máte prostě 100 MW plazmový hořák, který funí rychlostí několik kilometrů za sekundu horký plazma na nějakou třeba takhle velkou peletku. Tohle je konkrétně z testování toho materiálu, který teďka SpaceX používá na Dragonu, ten Pika X. Tohle je z trochu jiného tunelu, tohle je pro sondu Hayabusa, návratový, vlastně ten tvar toho návratového pouzdra, tady trochu vidět, jo, takhle. Tady mimochodem vidíte návrat Apollo 8, s tím, že teda jak vypadá ten samotný pohled z kabiny. To můžete vidět, sice ne, já mám to tady úplně pro Apollo, ale mám to tady pro Soyuz, při normální orbitální návratu. Je ten úsek z videa, jo, takže to je jako malý gif, a my si viděli, co asi vidí ty chlapci za okýnkem. Jo. A když jste se podívali dozadu do toho úplavu, tak tohle to je, prosím vás, z prvního testovacího letu Orionu. Ten záznam je velmi dlouhý, ale začíná právě v té oblasti, kde se začíná teda formovat ta rázová vlna s vysokým stupněm ionizace. Tohle bude výška nějakých 80 km, dejme tomu. Jo, to jsou jen takový ty blbý přídavný uši, tohle je vlastně ten, čili vlastně teď koukáte dozadu za to těleso, jo, prostě takhle jako sedíte, máte na zádech teplný štít a koukáte dozadu za do té rázové vlny. Do té turbulentní části. Jo. To narušení vždycky, jak to zablikne, tak to je působení orientačních motorků, které tam do toho přidáte ještě. Což je mimochodem taky taková jako nepříjemnost, jo, že musíte třeba počítat s tím, že ta věc musí být, si nesmí rozhodit vlastní aerodynamiku tím, že se snaží sama sebe řídit. Jo, to je taková jako
dobrý si uvědomit, že jako vypustit hypersonický proud spalin do hypersonického proudění není úplně jako automaticky vždycky správně. Což je mimochodem taky jako, to je pak taky jako dobrý si uvědomit, že to, co, jak velký jako je to třeba úspěch u SpaceX, který dokážou zapalovat za těch vysokých nadzvukových rychlostí motory proti směru letu. Jo. Tak. Vidíte, že tady jako ten hlavní část toho brždění v podstatě trvá několik desítek sekund. Během této doby v podstatě můžete říct, že od okamžiku toho videa ten Orion mohl zpomalit tak o 2 až 3, možná teď už na skoro 4 km za sekundu. Jo. Tak jo. No a tady byste pokračovali, tak v podstatě už tak potom ono to video pak jako jde až přistání, ale z hlediska toho atmosférického průletu jsem chtěl ukázat tohle. Tak. Co nám to udělá s dynamikou? Máte vztlak. Malej, ale máte ho. Pokud budete padat jako cihla, tak samozřejmě vždycky jenom brzdíte. Takže, jak si vždycky, to je jako velmi oblíbený ve sci-fi. Jo, prostě občas to jako v takových těch jako sci-fi, který si hrajou na tu realitu větší, tak vždycky tam jako změnou, že musíte trefit atmosféru, a občas se změní dokonce i o úhlu. A když se netrefíte, tak skončíte, tak se odrazíte a skončíte někde navždy ztracení v nekonečnu. Jo? Pokud letíte v lodi, která lítá jenom na oběžný dráze Země a která nemá žádný vztlak, tak se vám to nemůže stát. Protože pokud máte pouze na oběžný dráze a jenom se zbrzdíte, je v zásadě jedno okolik, tak se vám nemůže stát nic horšího, než že skončíte na oběžné dráze, která bude o trochu jiná, ale pořád bude oběžná dráha okolo Země. To, že to nemusíte přežít, samozřejmě jako se stát může. Pokud ta oběžná dráha bude dlouhá prostě bude oběžná dráha, která bude mít 2 dny a vy máte zásobu kyslíku na 1 den, no, tak samozřejmě v té chvíli jste stejně v háji. Ale nestane se vám, že by ta loď jako skončila někde jako ztracená, nenalezená. Když letíte ovšem rychlostí vyšší, zvlášť když letíte rychlostí únikovou. Jo, prostě když z konec konců, což jako tak jako, když se jeho země odlítáte rychlostí únikovou, tak se taky z podobných vzdáleností k ní většinou budete únikovou rychlostí vracet. S nějakýma trikama to můžete trochu jako zmenšit. Ale v té chvíli se vám skutečně může stát, že dokonce i po tom malým zbržení v atmosféře, v případě, že právě máte nějaký vztlak, tak se vám může stát, dokonce ji ho nemáte vlastně, že vám pořád ještě zbude rychlost únikova. Pokud je ta rychlost dostatečně větší než únikova na začátku, tak v té chvíli skutečně pořád může, jako tak uděláte jenom manévr, od té země se skutečně, od té atmosféry se vlastně odrazíte, hodíte žabku, že jo, a letíte pryč. Takže třeba u lodí Apollo v podstatě ten problém nebyl ten, že by jako se už nikdy jako nevrátili k Zemi. Jo, téměř určitě by jako skončili nějaký vysoký, kdybyste právě udělali nějaký průlet moc vlastně vysoko, nebo pod moc malým úhlem, jo, pod nevhodným úhlem náběhu a podobně. Tak by se mohlo stát, že ta loď teda skončí, že jo, ta oběžná dráha by měla asi 8 dní, že jo, sama o sobě, takže tam třeba stráví dalších 5 dní, než se znovu vrátí k Zemi, jo, což teda mimochodem třeba, kdyby se stalo třeba v Apollo 13, tak to už by to opravdu nerozdejchali. Co se děje ve chvíli, kdy stoupáte, když jste vstoupili do té atmosféry pod větším úhlem, no tak to, že ta loď to prostě nevydrží a zhoří, to asi není v té chvíli jako už jako žádný překvapení. Jo? V podstatě jediný kosmický lodi, který mohli vstupovat do atmosféry, tak říkají kolmo, tak to jsou suborbitální, to jsou ty suborbitální lety, že jako měli americký opice a třeba Shepard a Grissom. Že? Ve chvíli, kdy to uděláte s rychlostí 7 km za sekundu, tak nedělejte to. Ve chvíli, kdy letíte teda jenom balisticky, takzvaně, čili letíte fakt jako prostě kulatá cihla, jo, jako šutr, žádný vztlak, tak prostě dopadnete někam, to se pak ukážeme nějaký simulace, v případě s nějakým vztlakem dopadnete dál, hlavně máte jiný zrychlení uvnitř. Ve chvíli, kdy ten vztlak bude velmi vysoký, tak v podstatě můžete od té atmosféry házet žabky. No, prostě letíte jako kluzák. A dobrý si uvědomit, že na rozdíl od letadla, který prostě, kde se jako nějaký z jeho pohledu vliv ostředivý síly z hlediska
z hlediska iniciální soustavy dostředivý, nebudu rozebírat, neprojevuje. Tak v podstatě v případě, tady vlastně se vám kombinuje dynamika, jak bych řekl, jakoby jako letecká a dynamika kosmická. Jo, že musíte řešit aerodynamiku a řešit zároveň i keplerovský pohyb. Prostě pohyb oběh, vlastně se zároveň jste a nejste na oběžní dráze okolo Země. Tak. K čemu je dobrý aspoň malej vztlak? Proto se mají lidi hrozně rádi. Pro pohodlí. Stačí velmi malý vztlak a z maximálního zrychlení, který odpovídá nějakému tomu optimálnímu balistickému sestupu, který téměř bez ohledu na to, co to je za těleso. Jo, jako jestli to je polystyrén nebo olovo. Jo, jako ty rozdíly jsou velmi malý. Skončíte někde okolo 9-10 G. V tom maximu. Jo, máte nějakých, ukážeme si ty průběhy. Ve chvíli, kdy máte třeba jenom těch 0,16, jako mělo Gemini, no, tak už to srazíte na půlku. Jo, a 5G máte na některých kolotočích, nebo 4,5. Chci za chvilku, ale prostě není to nic, co by jako, už nebylo jako nějak zvlášť jako nepříjemný. Když to dostanete na tu jedničku, jako měl raketoplánu, tak to máte nějakých pohodových 1,8, no tak v tom můžete tancovat. Tak, tohle si ukážem pak na simulacích. Hezký mezistupeň mezi kapslema a kuzákama jsou vztlakový tělesa. Já teď uvádím jenom proto, že je mám hrozně rád. Ne, že by nějak jako to vesmíru tady hodně, pár jich letělo, ale nikdy teda jako nezískali zatím žádný zvláštní velký význam. Tohle to je, tady chci ukázat jednu věc, co je za problém prakticky s těma dobrýma kluzákama. Takže když se vezmeme špatný kluzáky, jako je třeba raketoplán, tak ta věc má křídla. To jako je samozřejmý, ale do těch křídel toho moc nedostanete. Jo, křídlo není úplně dobrá skladovací plocha, pokud v ní nemáte palivo. Takže a samozřejmě je to hlavně mrtvá váha. Jo, u kosmonautiky vždycky největší problém je, kolik ta zatracená věc váží. Čím je to těžší, tím je to dražší, tím je to složitější nahoru dostat. Takže samozřejmě ideální i optimální užití prostoru je koule. No, že koule má silně neoptimální to maximální přetížení. Takže proto většina těch kosmických lodí vypadá tak, jak vypadá. Vypadá to v podstatě jako kapsle, protože to je velmi rozumný kompromis mezi tím, jak využijete prostor a samozřejmě je tak adekvátně tomu, teda jako, jakou to má hmotnost k tomu nákladovému prostoru a jaký máte přetížení. No. Proto se dělají pořád ty lodě jako kapsle. Tak. Tohle je jenom ukázka pro Apollo. Porovnání několika teorií není podstatný. Tak, tady teďka několik takových velmi jednoduchých ukázek, který ale teda jako jsem kontroloval v porovnání kde to šlo s nějakýma reálnýma datama. Návrat oběžní dráhy, ve chvíli, kdy použijete ty zjednodušené formule, tak samozřejmě nechcete podle toho navrhovat tepelný štíty, ale chcete podívat, jak ten průběh letu asi vypadá. Tak prostě můžete použít prostě nějakou poměrně jednoduchou soustavu rovnic, kterou prostě numericky vyřešíte. A vypadne vám z toho, jak asi vypadá takový průběh návratu z běžné dráhy. Tohle je počítaný pro ten Vostok. Tak. Tohle je výška a tohoto modrý je čerchovaný, je to asi nejdůležitější, je to rychlost. Jo? Všimněte si, že v podstatě až do výšky nějakých 70 km ta loď v podstatě nespomalí. Jo, teprv potom ta loď jako začne zpomalovat, ale to teplo se začne uvolňovat už výrazně dřív. A tak je dobrý si uvědomit, že nejvyšší, třeba v případě toho Vostoku, nejvyšší tepelné namáhání odpovídá výšce asi 40 km při rychlosti zhruba, když to uděláte, asi 5,5 km za sekundu. To jsem se zhruba snažil nasimulovat v té simulaci předtím. A
ale třeba okamžik největšího přetížení nastává až potom. Jo? Ten nastává o nějakých zhruba 50-60 sekund později, zhruba minutu později, a ten nastává až třeba ve výškách nějakých 30 km nad zemí, jo? Při rychlosti v podstatě už asi necelý 3 km za sekundu. Jo, to je taky třeba dobrý si uvědomit, že tyhle ty dva okamžiky v průběhu toho letu nejsou stejný. Jo? V případě Mercury, všimněte si, ta loď, jestli si pamatujete, tak ten vostok je takový, jako má ten menší poloměr křivosti. Má menší odpor. Jo? Se podíváte, tak v porovnání ta Mercury brzdí dřív. Jo? Zase, jo, dřív nastává ten okamžik toho nejvyššího zahřívání i nejvyššího přetížení. A všimněte si, díky tomu, že ten štít má větší poloměr křivosti a rázová vlna je dál, no tak i ten, maximální tepelný tok je výrazně nižší. Jo? Čím za to platíte? No, kdyby si teďka, když si člověk řekl třeba prostě přesně, proč teda sakra jako rovnou, jako, proč jako nejít rovnou okamžitým systémem kapsle? Proč třeba tehdy Sověti zvolili jako první kouly? No, koule se dobře počítá, kouli můžete bez problémů pokrýt celou. Když se u té koule něco jako stane, že to řízení v podstatě trochu selže, no tak ona se v zásadě ustaví vlastní vahou. To má mírně vyloučené těžiště, takže v zásadě poloha tlaku, poloha těžiště, prostě vám to, koule, tu kouli nastaví zhruba tou správnou stranu napřed. Jo? U té Mercury už musíte dávat mnohem větší pozor, aby se vám v nějakém okamžiku ta loď v podstatě nepřeklopila. Jo? To by se vám za jisté okolnosti mohlo stát. To je to srovnání. Tak, když jsem mluvil o tom, jaké to s těma extrémama, tak jsem zvolil, co mám tak pocit, že jsou asi nejextrémnější případy kosmických, nebo objektů, který se vrací z kosmických rychlostí. To čerchované je balónová družice Echo 2. Věc, která měla něco asi okolo 300 kg, ale průměr po nafouknutí asi 40 metrů. Jo, takže prostě v zásadě je to prostě takový jako velký nic. Tohle je naopak ta hlavice V87, možná je to nějaký ještě jako řekněme kompaktnější, ale k ním jsem nedokázal dohledat žádný jako rozumný údaj. Už u týdle jako člověk musí tak trochu jako zapátrat. Možná se pak můžeme povědět, jestli nejsou nějaký lepší údaje. Já jsem bohužel promeškal tu sérii dosavadních přednášek. A když se podíváte, tak rozdíl je v podstatě akorát v tom, že samozřejmě to echo se může vracovat do atmosféry nakonec, jo? Takže tohle je děj, který skutečně nastal. To se v podstatě zabrzdí už někde ve výškách okolo 90 km, zatímco ta hlavice se pořádně zabrzdí až ve výškách, řekněme, okolo 20-30 km. Zasenutá tu, že ta hlavice samozřejmě pak má mnohem větší ten půl z toho maximálního tepelního namáhání na špici. Jo? Samozřejmě jako ne celkový, ale na špici. Nebo na tom čele. Pochopitelně teda neruším za to, že Echo 2 bylo schopný teda jako proletět až do atmosféry. To si myslím, že se úplně nestalo teda. U těch hlavic teda jako se to naopak očekává. Tak. Tady máte se srovnání ještě několika dalších kosmických lodí, jak vypadalo, jak zhruba tak jako ono taky odletuje, to je různý, takže ono ve výsledku to nemá smysl simulovat úplně jako přesně pro, kromě pokud nemáte nějaký konkrétní data z konkrétního letu. Tak tady se právě vidíte, když máte právě ty lodě, které mají nějaký slak, tak tady máme Gemini, necelých zhruba 4G, Apollo zhruba 2,5G, Soyuz někde mezi tím, někde něco pod 3G. Ono samozřejmě v reálu to může být víc i míň. Ta simulace je dvojrozměrná, ta dráha je v skutečnosti trojrozměrná. A mimochodem samozřejmě ve chvíli, kdy máte vztlak
u kapsle, to je ještě další, jedna další výhoda. Když máte kluzák, tak si tak ho nemůžete úplně jen tak jako náhodně začít rotovat. Jo, přesně proto, že ten tlak je moc velký a v zásadě by vás to okamžitě vyhodilo z kurzu. Když ten tlak je dostatečně malej, tak můžete udělat takový jednoduchý trik, že ve chvíli, kdy se vám to buď řídit nepovede, neumíte to, něco se stane, nebo se vám prostě nechce, což se teda jako neděje, tak vy můžete tu kapsli takhle podélně rozrotovat. Čili ona pak neletí úplně, ona v zásadě letí po takový jako mírný šroubovici. No ale která ve výsledku vypadá úplně stejně v průměru jako ta balistická křivka. Vy prostě chvilku máte tlak sem, chvilku tam, chvilku nahoru, chvilku dolů. Jo, takže to je to, co byste vlastně neměli žádný. Takže to, co se u sojuzu občas stává, že prostě selže systém řízení měkkého přistání, protože toho tlakového přistání, nastane takzvaný avarijní balistický spusk, a teda hold jako kosmonauti mají teda místo z těch zhruba 3G, těch zhruba 10G. Jo? No, není to příjemný, ale prostě nic, co by se nedalo přežít. Tak, to je případ návratu orbitální rychlosti. Když máte tu rychlost větší, tak právě i s velmi malým tlakem už můžete dělat takzvaný skip reentry. Zanoříte se do atmosféry a naberete vertikální rychlost. V té chvíli vlastně, když si představíte, to je jako taková jako hrubá malůvka, ale vy pak letíte znova po balistické křivce. Jo? Ona ve výsledku je to oběžná dráha, která prochází Zemí. Jo? Všechny balistické rakety lítají pořád na oběžné dráze, ale ta oběžná dráha je tak malá v pericentru, že se potkáte se Zemí. Jo? To je taky dobrý jako způsob, jak se na to můžete koukat. Čili v téhle chvíli letíte prostě keplerovsky a znova a po druhý se zanoříte do atmosféry. K čemu to je dobrý? Tady se zahříváte, chladnete. Tady se zahříváte. Čili snížíte teplné namáhání. Navíc zase zbrzdíte, letíte, zbrzdíte. Snížíte zrychlení. Jo? Tohle je taková hrubá simulace, jak asi vypadal, může vypadat průběh lodi, která má tlak jako Apollo, při návratu od měsíce. Vidíte, že v podstatě tohle je zhruba, já jsem se snažil zhruba nasimulovat jako aspoň zhruba časově tak, jak by to odpovídalo těm skutečným poměrům. V podstatě máte první vnik do atmosféry, pak taková vlastně, no to není úplně žabka, ona vás to jen tak jako trochu povinese. Z 50 až do 60 kilometrů a následuje teda jako ten druhý sestup. Vidíte, že v prvním případě máte asi 9G, v tom prvním píku, v druhém asi 6. No samozřejmě, ještě z toho i let odletu. Tady máte nějaký hrozný megawaty na čtvereční metr plochy, tady už máte nějaký stovky kilowatt v tom druhém píku. A v reálu to vypadalo asi takhle. Jo, tohle je skutečný Apollo 10. Jo, vidíte, prostě ten jeho první pík 7,5G, druhý pík asi 5,5G. Kdyby letěli napřímo, bez tady tohohle manévru, který vlastně Tohle není úplný takzvaný skip reentry, že oni z té atmosféry nevyletěli, prosím vás. Jo, je to pořád, ale jenom už jenom tím, vlastně, jestli to hlavní část toho brzdění a zahřívání rozdělili na dvě půlky, tak v tomhle případě by vycházelo to maximální přetížení asi na 15G. A to už je fakt hodně. Jo, to už by opravdu bylo o ztrátu vědomí a možná i nějaké horší věci. Nehledě k tomu, že ty lodi by to teda zřejmě nemusela přežít. Taková poznámka, když jsem teďka, samozřejmě, jak si člověk ještě vždycky jako aktualizuje ty prezentace, zrovna dneska jsem narazil na nějaký článek, kde zkoumali, jestli mohl Apollo udělat takovýto opravdový skip reentry. Přesně takový, že opravdu vyletí z atmosféry a zanoří se po druhý poskyt třeba až o několik tisíc kilometrů dál. Jo, už mějte si, že tady v tom případě to mezi tím prvním a druhým zanouřením uplynou asi 3 minuty při rychlosti asi 6 km za sekundu, takže to je asi 15-20 km. Ale v podstatě z hlediska toho vztlaku, jo, těch asi 0,35 LQD, Apollo by byl schopný udělat skok asi 5 až 8 tisíc km dlouhý.
Ale když teďka udělám práci, kde s dnešníma simulačníma nástrojema, výrazně přesnějšíma, testovali tehdejší algoritmy řízení Apolla. Ukázalo se, že u skoku do zhruba 2-3 tisíc kilometrů by to ten algoritmus uřídil, u dalších skoků už ne. Jo? Takže jeden z důvodů, proč třeba to s Apollem nikdy reálně nedělali, je prostě proto, že možná jako dobře věděli, že ten algoritmus by to nemusel ustát. Zajímavé je, že Sovětům se tohleto v té době víceméně vyřešit podařilo, takže třeba zondy, což je v podstatě kabina Sojuzu, jo, to co vítá do atmosféry, podobnou rychlostí, tak ty několikrát přistály úspěšnýmsky pre-entry, což je podstatě, což vám dává v té chvíli možnost, totiž samozřejmě si uvědomit, že tady to vám dává možnost nejenom jako teda jako rozdělit to přetížení a rozdělit ten ohřev. Ale taky vám to umožňuje udělat manévr. Jo, samozřejmě je to trochu rozměrný, takže nemusíte letět jenom takhle, ale můžete prostě udělat op. Jo, a můžete udělat i manévr příčně. To znamená, že máte třeba mnohem větší možnost si vybrat přistávací okno. Že nemusíte čekat, až se prostě zrovna ta oblast, kde chcete přistát, ocitne načasovaná zrovna přesně pod váma, ale můžete přistát jako i v trochu jako nevhodnou dobu, prostě protože si k ní zahnete. Jo, tady se mi nevyšla ani do měřítka, pro tu hlavici ten mnoho megawattový tepelný tok pro tu simulovanou jadernou hlavici. A tak nějak by to vypadalo v případě toho optimálního Waveriderů. Tuším, že jsem ho počítal asi právě pro něco jako LQD asi 4 nebo 5. Je to teda normálně z orbitální rychlosti. Tak ten by skutečně těch žabek, jo, s tím, že opravdu letí z atmosféry, dokázal sázet jako mnoho. Všimněte si jedné věci. Na koncích, vlastně v těch píkách, máte pořád megawaty na čtvereční metr té náběžní hrany. Jo? To několika násobně překračuje ten asi megawatt nebo megawatt a půl, který má třeba při návratu Apollo, nebo kterou budou mít prostě jakýkoliv jiný lodě, který se vracejí s tou zhruba unikovou rychlostí. Máte ho tam několikrát. A blbý je, že ve chvíli, kdy vám začne klesat ta orbitální rychlost, tak se vám ty píky začnou slejvat. To znamená, že pak máte velmi dlouhou dobu, všimněte si, jo, prosím vás, tohle je jako, tady to vychází na několik hodin. Jo. Kdyby se nás teďka případ, že ten Waverider by pořád snažil co nejvíc jako stoupat. Jo, to by samozřejmě vrálo, jako asi nebyl skutečný profil letu. Jo. Ale kdybyste to chtěli udělat, tak v té chvíli máte několik hodin, několik megawatt na čtvereční metr té náběžní hrany. To není úplně jako jednoduchý. Proto prostě nevypadají kosmické lodě tak jak z těch 50. let. Jo, přesně proto, že by museli se poprat s takovýmhle nějakým problémem. Jo, prostě neuchladíte tu náběžnou hranu. Tak tohle ještě je takový jako ukázka, jak asi může jako nějaký ukázka jako nějakého trochu jiného kosmického kluzáku, trochu lepšího než raketoplán. To byl ten plánovaný Hotol, který mě navrhovali Britové, který nikdy neletěl. Ale na druhou straně, s tím ho bylo trochu líto, takže proto teďka si vymýšlej Skylon a podobně. Tak, tím se dostávám k tomu, co se u toho návratu oběžné dráhy nedá pominout. A to jsou vysokoteplotní materiály. Už je jasný, že je potřeba chladit povrch toho tělesa. To se dá dělat mnoha způsoby. První se potřeba uvědomit, ten systém toho chlazení povrchu je systém kritický. Prostě když vám v kabině kosmické lodě prostě zasne světlo, no tak se nic rozumného neděje. Když vám se leží systém chlazení, tak toho při tom návratu orbitální dráhy, tak v té chvíli mise končí ztrátou mise posádky, kreditu a podobně. Čili v podstatě ze všech možných systémů
který byl navržený v zásadě takový jako systémy, které by fungovaly na principu oběhu chladiva, na principu v zásadě pocení, jo, prostě nás opravdu jako transpiration cooling je prostě potící chlazení, jo. Chlazení filmem plynu. To se používá uvnitř raketových motorů, ale nepoužívá se to u kosmických lodí zvenku, i když by to šlo. Jo? Ale v zásadě se používají čtyři základní principy. Tepelná kapacita. Dobrý si uvědomit, že teda do toho tělesa samozřejmě nejde všechna ta kinetická energie, a její hodně, ale její pořád omezené množství. No to znamená, že minimálně část z ní je možný prostě uskladnit v podobě zvýšený teploty toho materiálu. Prostě to zahřejete a pak, když to vydržíte to dlouho, no tak už prostě žádný další teplo navíc přicházet přestane a v té chvíli teda můžete si oddechnout a ta věc začne chladnout. Samozřejmě věc, když máte něco, co má 2000 stupňů Celsia, tak ta věc svítí. Jo, jakmile věci, které mají prostě těch 1500 a víc, tak už jako velmi hezky vyzařujou, takže samozřejmě se teplo dostává do vás a vy ho vyzařujete ven. Krom toho samozřejmě můžete to prostě izolovat. Prostě to, že je na povrchu 2000 stupňů, ještě nemusí nutně znamenat, že je 2000 stupňů na konstrukci. Prostě když máte materiál, jehož teplná vodivost je dostatečně malá, no tak prostě bude trvat velmi dlouho, než se ten tepelný puls zvenku dostane dovnitř. S trochou štěstí už budete na zemi. A samozřejmě můžete využít chemii. Prostě na to, abyste vypařili, ionizovali nějaký kus materiálu, potřebujete dodat energii. Pokud se ta energie spotřebuje na to vypaření toho materiálu, už se nespotřebuje na to, aby vypařila vás. Takže v té chvíli, to je princip toho ablativního chlazení. Tohle asi není potřeba. Tak. Co se v podstatě, samozřejmě některé věci jsou použitelné nebo některých mezí. Ve chvíli, kdy se pohybujete do zhruba megawattů, ale po velmi krátkou dobu, tak to dokážete prostě uskladnit v tom materiálu, no, aniž byste rozstavili. Ve chvíli, kdy máte rozumnou teplotu, no, tak jste schopný prostě uchladit tu věc tím, že ji rozhavíte, takže svítí stejným výkonem, jako do ní vchází. Blbý je, že prostě od jistého výkonu už to nejde, protože ta věc se rozstaví stejně. No a samozřejmě ve chvíli, kdy jako už to jinak nejde, tak funguje to obcházení ablativní. Z toho třeba dneska vychází, že poskytuje právě třeba Space Shuttle, raketoplány v podstatě na tom nose, přesně se dostávají blízko tomu té rozumné hranici pro chlazení materiálu zářením. Ale třeba u Apollo už by toho to nešlo. Jo, tam už je pak potřeba ten ablativní štít. Samozřejmě pak jsou tam ještě další věci, které určitě řekněme jako mechaniku. To znamená jako, ale to je spíš daná teda jako tvarem toho štítu. Tak. Kapacitní teplná ochrana se používala hlavně v začátcích kosmonautiky. Řekněme, ona se samozřejmě používá do dneška, ale jako jenom jako v zásadě vedlejší efekt. Prostě to, že, protože dobrý jsou vědomí, že prostě ta kosmická loď má na oběžné dráze teplotu blízko pokojový, ale prostě jakákoliv běžná kovová konstrukce, když má pár set stupňů, no, tak se v zásadě nic hroznýho neděje. Takže samozřejmě nějaký teplo v ní uskladněný je. Ale přímo také navržený byly v podstatě štíty pro právě ty suborbitální Mercury Redstone lety. Jo. Beryllium je hrozně takový jako skvělej kov a hrozně blbej v mnoha ohledech. Beryllium je lehké, má rozumný teplnou totální, má slušnou teplnou kapacitu, jo. Skoro půlku jako má voda, což je úplně super. Potíž je v tom, že je prudce toxický. Jo. Takže proto jakmile se naučili dělat Američani nějaký teplný štíty z něčeho jiného, tak okamžitě od Berida upustili.
Co se používalo u začátcích u jaderných hlavic, je měď. Jo, měď nemá ani zdaleka tak dobrou teplnou kapacitu, takže na stejné množství tepla ji potřebujete mnohem víc. Má menší teplotu tání a podobně, ale na rozdíl od toho beryllia se s ní zachází velmi dobře. A má taky ještě jednu velkou výhodu. Měď má perfektní teplnou vodivost. Jo, to znamená, že co nepoletí ta samotná měď na tom čumáku, no tak se prostě velmi, velmi dobře rozvede do toho zbytku té konstrukce. Tam samozřejmě je dobrý souvědomit, že tady to je případ právě pro jaderní hlavice, kde máte velmi krátký, kde chcete, aby ten puls byl poměrně krátký, a navíc v zásadě moc neřešíte nějak, že by tam třeba byla posádka. Jo? Posádka v podobě té jaderné pumy vydrží výrazně víc než posádka živá. Ablativní systémy se zhruba počítají od programu Discoverer, potažmo Corona, podle toho, jestli používáte oficiální civilní nebo skutečný špionážní jméno. A je to v podstatě jednostupňový tupý těleso. Tak, tady to je čumák, tady to je zadek, tady je ta vzoru nohama. Tohle je KH4 po užití. Jo, před a po. Jo. Zase nějaká pryskyřice s plnivem. Tady v tom případě je to vlastně pouzdro, tady tohleto je jedno, tady je dokonce druhý, ta varianta, která už měla ty pouzdra dvě, který prostě naplníte exponovaným filmem se snímkama nepřátelských území, necháte ho proletět atmosférou a aby nepadlo do nepovolaných rukou, tak ho chytíte ještě ve vzduchu na padáku na takovouhle hrazdu za letadlem. Ku podivu to fungovalo velmi dobře. Teda jako v případě, když už se naučili ty hlavice, aby procházely atmosférou spolehlivě. Tady máte ty pohledy na ty tepelné štíty, ablativní pro právě... tak a teďka, že jo, tak... Já vám pozradím, že tohle je Apollo, tak co z toho je... Jo, já jsem to poznačil, takže to není... Ale teď krásně vidíte, přesně od středu, jo, ožehnutý Mercury, velmi podobně stvarovaná Gemini, od kraje a u toho Apolla, který by nevrovalo víc, tam to není vidět tak dobře, ale taky je to ani úplně symetrický. Tak, z čeho se to dělá? Takže, když najdete karbon fenolik, tak to je prostě ta úplně nejklasičtější, to je prostě jeden z těch jako prvních, co se dělali, teplný štíty, většinou jako trochu tmavej. Je super pro vysoký teplný toky, je trochu těžký. Jo? Ale je to prostě fenolová pryskyřice plněná uhlíkovejma vlastně sazema de facto. No, ne úplně. Ale v zásadě dobrý svědomit, že výsledku je to ten štít je v podstatě zpevněný plast. Jo? Jo, to plnivo tam slouží k tomu, aby to drželo pohromadě, aby to vydrželo mechanicky. A ta organika je tam to, co tomu dodává vlastně, to je to, co odebírá to teplo, to je to, co splňujete. Je to starý, je to těžký, ale pro ty nejnáročnější podmínky prostě nic lepšího ve skutečnosti není. Jo, takže třeba sonda Galileo, když vstupovala rychlostí 60 km za sekundu do atmosféry Jupitera, tak karbon fenolik. Mimochodem, to byla další ukázka toho, že dneška tady tyhle ty vstupy do atmosféry za takovýchto exotických podmínek, kdy máte mimo jiné ta samozřejmě už zcela nenapodobitelné rychlosti vstupu a navíc ještě i úplně jiný složení atmosféry, tak ten štít byl prostě trojnásobně přidimenzovaný z hlediska tloušťky a zbylo z něho asi 20%. Jo. Takže jsem v nějakým řídkým kontaktu s jedním třeba kolegou z Německa, kde simulují návrat do marzovské atmosféry, nebo vstup do marzovské atmosféry, přesně řečeno, který jako vypadá, že už je moc krát vyzkoušený, no ale už jenom proto, že to je atmosféra z oxidu uhličitého, tak se prostě chová jinak. No, a těch dat pro návrh těch štítů je mnohem méně než pro Zemi, takže třeba tam je velká ještě rezerva v tom, o kolik by se ty štíty dali optimalizovat a odlehčit. Jo, a potom samozřejmě rozdíl, jestli máte k dispozici na sondu 500 kg nebo třeba 580. Jo, to může být docela rozdíl. Tak, další je tady samozřejmě spousta zase. Organika, plnivo. Tohle bylo Apollo, ten AV-code.
Podobný zase nějaká organizace s plnivem, to právě ten případ sond pro Mars, je velmi lehký, do velmi vysokých teplných toků. Pika, potažmo vylepšený Pika X. Phenolic impregnated carbon ablator, zase fenolová pretrice, ale moderního střihu. Díky tomu, že vlastně vydrží ty vysoké teplné toky, tak pro orbitální mise je znovu použitelný. Jo? To je to, co má teďka na Dragonu. Sám o sobě vydrží obrovské zatížení. Tohle byla sonda Stardust, která se vracela 15 nebo 16 km za sekundu do zemské atmosféry. Čili to je to, co je na Dragonu, který by měl vydržet asi zhruba 10 návratů z orbitální rychlosti. Jsou i některé jiné typy, třeba nějaký keramický ablátor splněný nějakou silikonovou vlastně silikonovým kaučukem vlastně. To je tohle. Má tu výhodu, že v zásadě je opracovatelný. Na druhou stranu můžete si vybrat, jestli uděláte štít zvlášť a nasadíte ho na to těleso, nebo ho v případě, co se týká hlavně těch starších typů, ho v podstatě, když řeknu tak, jako natřete. Na tom štítu Otapova to není, tady ten detail máme, když se podíváte, tady trochu vidět, jo? Třeba v případě toho Apollo, tam potom, když se podíváte na ty použitý štíty, tak tam uvidíte vlastně právě tu honeycomb, tu plástovou strukturu, do které je prostě natlačený ten ablátor. Jo? Čili vlastně ta struktura mu vlastně dodává pevnost, aby to neroztejkalo, neplavalo to někde potom okolo příliš. A ten ablátor teda zajišťuje tu teplnou odolnost, protože to chlazení. U té radiační teplné ochrany, jo, tak to je třeba případ právě náběžný hrany raketoplánu. Jo? To je tady někde tady, čumák raketoplánu. Dobrý je si uvědomit, že když ten štít má tu vysokou teplotu, tak září v každém případě. Takže v nějaké podobě je vlastně zahrnutá v těch všech ostatních typech tepelné ochrany. V případě raketoplánu, tam vlastně podle toho, v kterém místě máte horkou strukturu, což znamená, že ten štít je přímo na té konstrukci nasazený i izolovanou. To je v podstatě případ třeba těch černých dlaždiček, nasazených na takový jako křemený vláknitý keramice. To jsou takový obrázky, jak ten chlapík takhle vezme tu rudě žhnoucí kostku z té pece, tak asi posadí na stůl, ale prostě na nějakou podložku a takhle vezme do ruky. Jo, tak to je přesně ten materiál. Jo, prostě ta teplná vodivost je tak jako mizivá, že prostě ten materiál krásně dokáže izolovat ten prostředek dostatečně dlouho. Existuje několik dalších variant, které se používaly buď málo, nebo se zkoušely a opustilo se od nich. Dost vydrží třeba takový titan. Tohle to je v zásadě teplota, na kterou se u právě nějakých, řekněme, kluzáků typu raketoplán v zásadě můžete dostat. Takže dokonce se s ním právě počítalo zhruba s takovýmhle jako šupinkama. Šupinky, to je takhle velký teda. Šupiny vlastně, které měly pokrýt kus raketoplánu. Ono by to ve výsledku bylo dokonce o něco lehčí než ty teplné dlažičky, hlavně ta teplná ochrana by byla mnohem odolnější. Jo, na tu křemenou vatu se prostě škaredě podíváte a je v ní jako důlek, díra nebo tak něco, tak titanová deska přece něco vydrží. Jsou některé vysokoteplotní slitiny, René, Inconel, to jsou v zásadě všechno věci, které si dělali už v 50. 60. letech. Téměř určitě. Pro jaderní hlavice, samozřejmě to vám nikdo neřekne teraz, téměř. Pro návrhy takových těch různých jako wave riderů, těch efektivních kluzáků. Určitě něco takového mají na HTVčku. Jsou různý vysokoteplotní keramiky. Dost často tam najdete nějaký borový slitiny, zirkonový slitiny, občas tam najdete nějaké jako složitější věci, tady třeba konkrétně, co je třeba z těch, které jsou jako běžně veřejně známí, že existují, tak je třeba Sharp TPS, Sharp není, to je taková ta jo, oblíbená, Američané si rádi hrajou s těmi akronymama, tak jako Sharp je sice ostrý, ale zároveň je to teda jako odvozený od názvu té testovací sondy, pro který to bylo navržené.
s tím, že ta teplota tání může být přes výrazně přes 3000 stupňů Celsia. S tím, že v podstatě do 2000 stupňů se s tím materiálem v zásadě mechanicky neděje skoro nic. Je to samonosný, jo, teda tady to těma zirkonu, boru, hafnia, a jsou ještě někam, jsou jiný. Má to samozřejmě nevýhody keramiky, špatně se to pracovává, je to křehký a podobně, ale v zásadě je to věc, která by dokázala, se kterou by se dalo lítat rychlostí asi Mach 7 na hladině moře a ustálené rychlostí asi Mach 11 ve výšce 30 km. Jedna paní povídala, že prej už jako jsou laboratoři materiály, které jdou skoro o 1000 stupňů vejš, nemůžu jako ověřit. Tak. Na závěr jsem si nechal takovou jako takovou rybůstku. Sliboval jsem odpověď na otázku, jestli by šel udělat orbitální parašutismus. Co jsem vykládal, tak teda jako je jasný, že teda jen tak jako upadnout z oběžné dráhy není úplně příjemný, nebo ono to není nepříjemný dlouho, takže. Ale nevím, proč je to teďka modrý, když to mělo být bílý. Dá se to číst ještě. Omlouvám se za přerušení vizuálního stylu. V době, kdy se začínala kosmonautika, tak samozřejmě se počítalo s tím, že budou pilotovaný vojenský stanice. Spousta věcí, která jako se ukázalo, že je jednodušší dělat automatama, včetně třeba snímkování nepřátelského území. Měla dělat prostě hrozná armáda astronautů a kosmonautů, který by lítali v těch kosmických stanicích a fotili a dělali špionáž a na těch ložicích a stanicích by byly ty jaderné rakety, kterými by se ty stanice navzájem ostřelovaly. A takový jako různý sci-fi hvězdné války let 50. a 60. K tomu nedošlo, ale samozřejmě nastala zásadní otázka, co se stane, když takovýhle jako prostředek někdo sestřelí, nebo trefí, nebo nějak jako poškodí a v zásadě bude potřeba rychle opustit. Takže bylo vymyšlené jako několik konceptů, tohle jsou ty americký, u těch ruských už jaké nějaké existují, ale ty jsem jako nedohledal. Několik konceptů, jak zachránit člověka z oběžné dráhy. Tak, jedna z nich je třeba vezmete v zásadě Rogalovo křídlo, což je věc, která vlastně mimo jiné měla. Že jo, Rogalo byl jeden z původních návrhů, jak by mohlo přistávat lodě Gemini. Tady teda visí jen tak jako na vejšku, ale původně to mělo být prostě jako kluzák, takový na takových jako lyžinách, že by opravdu přistávala jako na runway. Dobrý si uvědomit, že Američani k těm kosmickým lodím se snažili dlouho přistupovat jako k letadlům. Jo? A pilotovi je vždycky příjemnější přistávat třeba na lyžiny, ale přistávat, než sebou někde plácnout neřízeně na padáku. Jo? Piloti hrozně neradi skáčou padákem většinou. Takže blbý křídlo, taky křídlo. Vezmete nafukovací tkaninu, ta nafukovací křídlo z nějaký tkaniny, právě impregnovaný nějakou organo, anorganickým ablátorem s kapslí na astronauta. Bylo by to velmi pohodlný, maximální přitížení asi 2G. Samozřejmě nikdy to nepřekročilo rýsovací prkno. Už jenom proto, že samotný to váží 400 kg, takže v těch kosmických lodích jako na to nebylo tak nějak úplně místo. Tohle je jiný případ. Rozkládací teplný štít. V podstatě takový jako velký deštník. Zase z ablativní tkaniny, z vysokoteplotní slitina, jako tady tyhle ty pruty, na povrchu teflon. Už by to bylo by to výrazně lehčí. V podstatě na začátku si sednete do takovéhle křesla. Nad sebou máte malý raketový motor. Nějakýma malýma pomocnýma plynovýma tryskama se tak nahrubo zorientujete proti směru letu. A s povolenou odchylkou asi 30 stupňů prostě zapálíte ten raketový motor. Takže ležíte v tomto křesle, tak jako se snažíte udržet ten raketový motor, aby ho teda směroval zhruba proti směru letu, který vás teda zpomalí natolik,
musí toho udržet asi minutu, jo, jako. Který vás pomalí natolik, že teda pak řízeně vstoupíte do atmosféry, kdy teda těsně předtím, když všechno funguje, tak se vám nafoukne takováhle jako rozkládací konstrukce, v který pak přistanete a zároveň vlastně fungujete, jak funguje to jako padák, protože to je to strašně veliký. Mně se hrozně líbí, protože to je přesně ten jako ten styl těch jako tak jako Flash Gordon Hadra. Jedna věc, která měla v zásadě reálný předobraz, je Egress od Marty Marietti z B-58 bombardéru se vyskakovalo, kdy bylo potřeba, nebo když by bylo potřeba, v takovýhle uzavřený kapsli. Že to není to v podstatě klasický katapultovací křeslo, kde teda vás to vystřelí na křesle před tlakovým obleku jenom. Tady právě proto, že se báli, že za těch nadzvukových rychlostí v Hustleru by v těch vysokých výškách prostě ten pilot to nemusel přežít. Takhle se ukázalo, že by to ve skutečnosti přežít jde. Jo? Ale proto pro ně navrhli takovouhle uzavírací kapsli, která by se prostě během asi čtvrt sekundy takhle uzavře, zaklapne a vystřelí vás. No, když se uvědomíte, tak zase máte ve spod prostě, když to trochu protáhnete, tak můžete udělat takovouhle jako jednomístnou kapsli pro astronauta. Jo? Tady máte na zádech nějaký retropek, vlastně leží přímo na tom tepelným štítu. Bylo by to určitě velmi nepříjemný, teda, jo? Ale na druhou stranu, když vám jde o život, naštěstí to nikdy nikdo nemusel testovat. Obzvlášť velkou pozornost vzbudil MOOS, čili Manned Orbital Operations Safety Equipment. Vlezete si do takovéhle obleku, zatáhnete šňůru a chemickou reakcí se vám nafoukne polyuretanová pěna v podobě takovéhohle balíku vypouklýho. Bylo by to velmi lehký, vážilo by to méně než 100 kilo. Na povrchu asi tam 6 mm, kde teda v těchto místech by byl vlastně ten ablátor. No a potom teda máte, a na břiše zase máte raketový motor a padák. Jo? Čili v podstatě, čili opravdu by to byl vyloženě takový opravdu takový jako orbitální parašutismus. Jo? Prostě oblíknete se, vyskočíte, natáhnete, naplní se vám ten oblek, přibrzdíte, poletíte atmosférou a vysvouknete padák. Tenhle koncept je zajímavý tím, že ten překročil to rýsovací prkno. Jo? Dostali se do téhle fáze ve výšce 6 metrů nad zemí. Jo? Opravdu jako došlo aspoň k tomu, že teda si jako někdo to oblík, nafouk to a skočil s tím z mostu, jo, do vody. Je teda pravda, že konkurenční jako konstrukční kancelář poukazoval na to, že je rozdíl mezi 6 metry a 500 kilometry, což mají v zásadě pravdu. Některé konstrukce jsou už v podstatě neparašutistické, opravdu takové jako miniaturní kosmické lodě, nebo nějaký takový jako mrňavý rozkládací kapsle. V podstatě by se dala uznat koncept Saver, což byl zajímavý koncept, kdy vlastně si někdo řekl, aby to nebylo tak nepříjemný, jak z hlediska teda, což o to, Gčka se tady přežijí vždycky, těch 10G není tak hrozný, ale aby nemusel být tak odolný ten neplný štít, tak by bylo fajn, kdyby se dal regulovat odpor toho prostředku. Takže tady máte zase nějaký jako sedadlo s ablátorem na zádech a k tomu máte balón, který je tak lehce jenom pokrytý ablativní tkaninou, který se nafukuje a vyfukuje podle fáze letu. Já jsem to zkoušel i nasimulovat a je pravda, zřejmě, že když jako tomu dáte jakousi jednoduchou logiku podle zrychlení nebo podobně, tak můžete vlastně, i když je to balistický sestup, tak je natolik řízený, že i tam můžete dosáhnout, že si řeknete, že nebudu mít nikdy víc jak třeba 5G. Jo? Takže je to sice přistání bez vztlaku, balistický, ale řízený. Jo? Což jako je docela zajímavý. A je fakt, že ta, že to
tepelné namáhání by bylo relativně přijatelné. Tak. Co se opravdu vyzkoušelo na oběžné dráze, je koncept IRDT a taky to zkoušela, a něco podobného zkoušela později NASA. V podstatě původně pro sondu Mars 96, tak to je taková, myslím, tam ještě nevím, spadla nebo bouchla ještě na oběžné dráze Země. Tam měla mít pro přistávací pouzdra, potom pro penetrátory, takovýhle malý nafukovací tepelný štíty. V podstatě přesně máte uprostřed malej ablativní štít, pak nějaká tkanina prosycená vlastně tím ablativním materiálem, s tím, že v podstatě doprostřed dáte náklad. Je to autostabilní a nemusíte v zásadě, podle toho, co v tom nesete, není potřeba padák. Samozřejmě okamžitě návrat jako k těm starým jako nápadům, samozřejmě by to použít i pro záchranu osob. Dokonce teda nejen z oběžných dráhy, viděl jsem i nějaký nápad, jak to použít třeba pro seskok z makrodrapu. Testy byly bohužel dost jako smutný, protože po prvním testu se na Soyuz Fregat, kdy vlastně ten stupeň Fregat ureklovací seděl právě na tom nafukovacím teplným štítě, tak ten skutečně se povedlo vrátit. Mělo to být dvoustupňový, že například nafoukne ten vnitřní prstenec pro tu hlavní část toho tepelného namáhání a pak se dofoukne v podstatě ten vnější prstenec, aby se snížilo, aby to fungovalo jako padák. Tady teda to nebylo úplně ideální, protože se nenafoukl ten vnější okruh, ale čili ten přistání byl dost tvrdý. Nicméně ten náklad se minimálně podařilo najít. Blbý bylo, že u těch dalších tří testů v podstatě se není známo, co se s ním stalo, nebo selhala raketa. Jo? Nicméně, jako proof of concept může být, něco podobného potom následně, je to asi několik let zpátky, zkoušela NASA, takže nafukovací tepelné štíty, jo, s tím, že tam má to vlastně mrňavou ablativní ochranu klasickou a pak nějakou takovou tu, jakoby řekněme, jenom odlehčenou, tak to skutečně věc, která funguje. Jo, jako... Tak, no a myslím, že tím asi můžu dnešní povídání uzavřít a já vám děkuju za pozornost. A bez padáku a tepelného štítu nikdy se orbitální dráhy neskákejte. Děkuju. Já taky, moment. Tohle? Ne, některý rakety vojenský nebo někde to měli, že rakety na přištěvné výšku a některý potomče, které na tu pol jako měl nějak rozhrát, jako, aby se snad rázovou vzmu jako... Jo, to je možný, ale přiznávám, že u těch vojenských raket, těma vojenskými raketama se moc nezabývám, takže jako... Já jsem zkoušel, ještě se to trošku zkouší, a nevím, jestli se to zkouší u raket, totiž, že tím vlastně snížíš úhel vlastně toho, ty rázový vlny. Prostě jako by tu raketu protáhne, dopředu a ta rázová vlna je užší. No, tím se sníží aerodynamický třes, takže se to teda zkoušel na letadle. Rakety jsem s tím neviděl, jestli to mělo nějaký smysl u raket, tak to pravděpodobně možná trochu jiný zařízení. Ale jestli nějaký konkrétní případ, tak se nechám poslat, rád to tam zařadím. Jako, tam. Jenom ten supersonický třes není v momentě, kdy to přechází na zvukové rychlosti, ale vlastně po celou dobu, kdy to tolu. Jo, v podstatě, no jo, jako, v podstatě ano, v podstatě ve chvíli, kdy okolo pozorovatele projde Machův kůžel, že jo, přesně, jako ve chvíli, kdy člověk je zrovna tady, tak v té chvíli zrovna slyší ten třesk, že jo. V podstatě, že jo, a čím je dál, tak tím se to z toho třesku přechází do toho v podstatě dunění.
Novinářské tvrzení je, že je to v okamžiku, kdy to prorazí vzduchovou bariéru. No, jako tam začne, jo, tak od té chvíle ano, jako. No, že to byl, že jo, to je, myslím, že právě zrovna lidi, kteří bydlejí právě někde v okolí, na Texas jsem se vždycky typicky jako poslouchal solický třesk od raketoplánů, jo, prolítajících při návratu. Tak jako. Tak, Marek, já jsem se zeptat, jakým mechanismem byly raketoplány jako velice různotvarné tělesa udržovány při návratu v té ideální poloze? No, tak, že jo, ten úhel náběhu přesně udržovala, vlastně v podstatě udržovala v první řadě ta teda, kde já jsem ji měl? Jo, tady. V podstatě primárně tady tahle ta, jako body flap, čili jako tělesová klapka, nevím, jak se to přeložit do češtiny správně. V podstatě tady ta věc, která teda tam jako původně byla jako rampa, jako, která měla chránit ty raketové motory, a v podstatě je to nakonec ukázalo, že to vlastně je hlavní řídící plocha. Jo, jinak samozřejmě potom teda má jako i klasické jako, směrovky, křídílka právě už jako pro podzvukový let, s tím, že teda vlastně tohle je vlastně ten nejdůležitější řídící prvek pro ten, při tom hypersonickém letu a doplňuje se to hlavně teda RCS, čili jako těma motorkama. Jo, vlastně na raketoplán ve výsledku vlastně dělá takový to S-ko, jo, že vlastně je on v podstatě, jo, že ten úhel náběhu samozřejmě je jako vůči směru letu, ale ve výsledku vlastně on jako neletí jako celou dobu takhle. Jo, to by se mu právě pak stalo to, že vlastně by teda jako zřejmě dělal, by pak jako dělal ten skok, že jo. Takže vlastně tady v podstatě ten ztráta rychlosti je v podstatě vlastně na podobě těch dvou esíček. Jo. Takže ten raketoplán jako letí vlastně pod tímhle úhlem náběhu, ale jako na do boku vlastně. Michal. Jo, takže. A se všechno zapomenul, jak to dřív fungovalo to návratové těleso, kdyby se použil z toho relativního štítu nějaký les, nějaký komety, který by byl reinforcovaný nějaký kolbou kříží? Zajímavá otázka. Jako využít o těch plnou kapacitu. Jo, je takový jako pajkryt, jo, je trochu. Teplná kapacita by byla určitě dobrá. Teplota, přesně, teplota tání bude horší. Skupenský teplo je na tom zase líp. Říkám pajkryt, jo, by byl v zásadě takový jako případ. Takhle od voka bych si řekl, jako, že v principu by to fungovat mohlo. Jo. A, v podstatě, jako myslím si, že v principu by to fungovat mohlo, ale samozřejmě tam ten problém, že pro běžný kosmický lodě to jako zatím nemá úplně smysl a je to přesně, byl by to jako zase aktivní systém, by si člověk jako musel ten štít jako na sobě namrazit. Jo? Tam ještě by tam byl jeden problém. Otázka je, jak rychle by probíhala sublimace. Přece jenom, jak moc by člověk ten musel ten štít jako zamrazit, aby ta sublimace byla dost pomalá, aby jako teda ten člověk, aby ten teplný štít, aby ten led prostě se neodsublimoval už po cestě. Jo, v nějakým nadlitočným množství. Ale jako, myslím si, že principiálně by to asi jako mělo jít. Jako on, myslím si, že jako z hlediska mechaniky by se led dá zpevnit natolik, aby to mechanicky vydržel. Teplný vlastnosti asi v pořádku, ale problém jako je ten teplný štít jako vyrobit a donést do té atmosféry. Nemusel by nutně, jo, nemusel by nutně, když by byl udělaný správně, jo, teplně chráněný a podobně, tak asi by to v principu jako mohlo jít, ale jako... Jo, dalo by se zbrzdit v podstatě téměř na nulu, jako to... Druhá část mé otázky, jestli můžeme vidět nějaké meteory, které skáčou? Nevím o tom. Přemýšlím, jestli z těch radarových pozorování, že samozřejmě je spousta záznamů,
meteorů by se, jestli by to, jestli by se něco takový dalo zjistit. No, jako... jasně, nevím o tom, že by jako kromě těch efektů toho rozpadu, jak jsem ukazoval třeba tam ten jako ten, že se to jako rozlítne jako od sebe trochu tak jako, čili tož je jako svýho druhu trumalý manévr, tak myslím, že asi nevím o tom, že by to kdy někdo pozoroval. Že jo, tam jde o to, že ten, aby to bylo rozumně pozorovatelný, tak by ten manévr musel být poměrně výrazný. A aby byl dost výrazný, tak by to těleso muselo poměrně jako nezanedbatelnou dobu udržet prostě ten jako tu stabilní orientaci, aby mělo ten nenulový vztlak. Jo? A v zásadě jako teda nevynulovalo se, tím se to rozrotuje třeba, jo? Čili aby to jako bylo jako neřízený, si myslím, že ta šance je poměrně malá. No, jako, ale říkám, myslím, nevím o tom, že by jako někdo to něco takového pozoroval. Uvádí se o některých meteoritů, že škrtly, jako že proletěly. To jako jo. Balisticky jo. Balisticky určitě. Balisticky jo, ale jako pokud se pokusilo opravdu o tu, jako o ten takový... jako v případě třeba nějaký exploze, nebo třeba jako jenom částečně, jak jsem řekl, jo, bavíme se o několika kilometrech za sekundu, tak jako pokud ty věci dostanou, jako jdeme tomu přijde nějaké tepelné pnutí, jo, následná exploze, tak tam to nějaký stovky metrů za sekundu možná může být, že jo. Já nevím, to by jeli asi jako experti na meteory, takže, ale že jako nevím o tom, že by se to jako pozorovalo běžně minimálně. Tak vím, že tam by to znamenalo, že se musí vyskytnout meteor, který má tvar příhodný. A ještě musí být správně orientovaný. No jasně, jsem to říkal právě. A ještě ze správným materiálem by se měl spát. No. To už nemusí být zase tohle. No, on je to dost rychlý, hele. Nehodilová koule. No tak nemusí to být něco, protože by to být něco, co opadlo z nějakého skupně rakety. Tam je to pravděpodobnější, to. Že to bylo nějaký jako zvládnutý aerodynamický manér, protože to, co upadne z rakety, bude mít spíš jako nějakou podobu nějaký. Ale říkám, tam je hlavní problém v tom, že prostě ve chvíli, kdyby ta věc jako začala právě jako se natočila, takže by měla ten velký vztlak, tak taky to samozřejmě okamžitě otočí, takže ten vztlak ztratí. Jo, prostě, jo, takže... Ztracená rotující sekira, která padla vlastně. Jako to má. Tak někde vás že jako kosmonauti jako se jako třeba při montáži jako nepohodli a tak úplně hodil sekiru a minul. To je jako do nějakého komiksu jako dobrý. To. Já mám dotaz. Mám dotaz. Přežila to ta papírová vaštovka, co jí použitěli do toho? No. Tohle se nám jako by těleso tam nebylo s papírovou štítem. Nebylo a vlastně si nespomněl, jak ten experiment dopadl, ale já mám pocit, že se na to jako po nějaký hledání ani jako nepokoušeli. Jo, ale... To bylo v podstatě případy, jako by pouštěli nějakou, v zásadě to byl takový jako trochu jako happening, jo. Papírovou blašťovku z, myslím, z mediální kosmické stanice, jako, ale nejsem si jistý, jestli vůbec jako bylo možný jako nějak jako najít a dohledat. Jo, východem, to jsem nikomu neřekl, když už tady mám ten obrázek, ten obrázek tadyhle je mimochodem vidět, tohle je experiment, který udělali, takže tam v podstatě udělali na tom křídle nepatrný jako výstupek. Právě aby vyzkoušeli, jak moc se to projeví na tom ohřevu. Jo? Čili ta náběžná hrana skutečná je tady a tadyhle je vlastně jakoby přídavný ohřev prostě jenom od nějaký té turbulence. A ještě když jsme tady v té diskuzi, tak tady mám ještě jeden obrázek, který mě překvapil, když jsem ho hledal. Tohle je z jiného letu, to je STS-119. A tam dělali ten samý experiment, tohle je ten plánovaný výstupek, to se ví, ale objevila se tam nějaká nestabilita a tenhle ten ohřev se vůbec neví, kde se vzal. Jo, prostě, takže jako, jo, jako takže i přes jako moderní simulační metody a podobně, tak občas se prostě stane, že jako ten aerodynamický ohřev nefunguje úplně tak, jak bylo plánováno. Jo.
Tak. Tak ještě? Takže mi napadl opačný problém, že je orbitální kanon. A třeba jestli to mohl jako přežít ten poklop od toho tunelu, který měl být vystřelený do vesmíru tím při té nukleární zkoušce pod zemí. No, záleží na tom, v jaký podobě. Já myslím, já jsem, že, to nějakou, že jsem viděl nějaké výpočty, protože to se blbý, to je už problém, že tam se říká, že dostal 50 km za sekundu, nebo nějaký takový Hausnummer, že jo. A myslím, že, nebo minimálně, že to se říká, že tam, že právě podle toho jako, že... Já protože to právě, že v zásadě to je tak, že byl, že na jednom snímku z té rychlokamery ještě je a na dalším už není, jo, nebo tak něco. Jo? Takže tam jsou, takže se potřeba spolu spočítat nějaký jako dolní limit. Tam jsem jako tam myslím, že jsem jako zahlídl nějaký jako výpočty, blbý, že tohle se prostě jako v zásadě nedá simulovat, jo? Prostě na tohle jako simulovat jako experimentálně. Prostě protože tyhle ty rychlosti jako za atmosférického tlaku se prostě jako v podstatě neumějí, jo? Nebo jenom no. Ale co jsem, ale zahlídl jsem nějaký výpočty, který říká, že teoreticky jistá šance, že by byla, že minimálně nějaká část z něho by to přežít mohla. No, že v podstatě ta rychlost byla tak velká, by bývala mohla být i tak velká, že ten tepelný puls by ho nestačilo jako rozstavit. Jo, ale... To už je, tady naštěstí takhle, zrovna výpočet koeficientu odporu by nebyl takový problém, protože to už jako, to už se by se počítalo relativně jako jednodušeji u té hypersoniky. U těch ale rozumných rychlostí, je fakt, že kdyby to bylo několik desítek, tak se nejsem jistý, že si někdo ví, jako, co se děje s tím plynem za takovýchhle jako rychlostí, to je pravda. Jako, jaký by byl tvar rázový vlny a podobně, tak asi jo, ale jako, jaký by byl opravdu nějaký jako, přenos tepla a podobně. Hlavně tam jde o to, že kdyby to vlastně proletilo do atmosféry ze spodu atmosféry takhle rychle, tak se bavíme o stovkách milisekund, než to opustí prostě 99% atmosféry. A řekněme do sekundě, až pár sekundách, než to proletí. Já nevím, jak přesně to víko bylo, z jakého přesně bylo materiál, jestli to bylo... Ze spoda tam byl nějaký beton a železná deska, mezi tím ještě nějaký výkon spíš. No jasně, a tak to je potom, říkám, to je přesně to, že otázka, jako co by z něho zůstalo, jo? jako... To zrychlení, že by z toho zbyl oblak prachu. Ten beton asi jo, ale jako třeba nějaký, jestli tam byla nějaká jako železná deska uprostřed, tak jako nějaký zmuchlanec by z ním třeba zjistil, já nevím, jako ožehlej zmuchlanej. Nějaké zrychlení by to muselo být prostě v tom momentu, když to narazí jako ta šoková vlna ze spoda, prostě tlačí na to z vrchu vzduch, jo, takže se asi moc nezůstal. Pokud vím, tak prostě je to taková jako kuriozita, kde se jako... A jinak ty orbitální kanony teda jsou reální? Jsou reální. Samozřejmě teda s tím, že vždycky tam musí být ještě jako nějaký přidaný impuls, protože jo, jinak Kepler říká, že prostě teda bychom znovu prošli tím místem startu. Ale pro nepilotované věci, které jsou schopné vydržet velké zrychlení, tak v principu by asi byl možný. Jako minimálně jako nějaký takový ty návrhy těch vodíkových kanonů jako existují a tam teda většinou se počítá, že by prostě ustili aspoň v pár kilometrech nad zemí, jo, prostě nějaký, jo, člověk nasadí to na nějaký vhodný kopec, což má ten problém, že pak člověk střílí furt jenom na jednu úplnou dráhu.
ale tam už by jako ty kilometry za sekundu, zase bylo by to na po strašně krátkou dobu, aby to ten náklad mohl přežít. Jo, jako tam ten Canon má trochu výhodu v tom, že si může dovolit lehce větší mrtvou váhu, prostě protože ten první stupeň de facto vlastně sedí na zemi a může být těžký jak chce, jo, to je ten Canon. Pane Kvarežny, ještě jsem se chtěl zeptat takovou věc. To složení ty atmosféry v momentě těch vysokých rychlostí, ta je ionizovaná, to znamená, že tam se objevují i poměrně velmi agresivní, chemicky agresivní látky. A naštěstí jenom chvíli. Čili tam je nějaká koroze agresivní spolahnutí třeba tím atomárním kyslíkem a podobně, to je... Jo, v podstatě, ale... Ta hustota tam je v tom stěsnání. Ono dokonce, možná to vidíte, ono to je vidět třeba na té simulaci někde tady. Tohle je teda v hustotě, ale když se podíváte v kilogramech na kilogramový metr, tak jsme zhruba u tisíciny, čili zhruba gram na kilogramový metr. Jo, třeba, takže jako ono je to dost, je to dost, ale v podstatě ty podmínky trvají desítky sekund. Jo, takže přemýšlím si, jako co se tak jako bavil, třeba i Price, nebo jsem bavil s tím člověkem, co dělá ty marsovský jako simulace, tak samozřejmě ta chemie tam hraje velkou roli, ale v podstatě většina té chemie je tam braná hlavně právě kvůli těm změnám vlastností toho plynu. Jako počítá se s tím, pokud vím, ale větší vliv má to na tu aerodynamiku. Což je hodně zajímavé, jestli můžu podotknout, že je to hodně podobné jako termodynamika, jako všech jako všechových tlakových vln, kde jde o hřivu, když to je taková vlna, přesně ta dostatečně je tady. Jo. On je to taky jako samozřejmě taky ještě do toho pak hraje roli taky jako fyzika plazmatu, samozřejmě už potom, jo, to už jako není jenom o chemii, to už jako i o fyzice. Šlo. To je krátká odpověď. Samozřejmě v podstatě už hrozných let se přemýšlí o ovlivnění té rázové vlny pomocí nějakých plazmově fyzikálních metod. Přesně, vyzařování nějakých vln, i dokonce nějaká přídavná ionizace. V zásadě jako ovlivňování pro jako proudění plazmatu v podstatě elektricky, jo, a elektromagneticky, jo. Ale dobrý je si uvědomit, že se bavíme o to, že jo, bavíme se o něčem, co jenom z hlediska toho, co jde do toho tělesa, jo. Tak v té chvíli jsou to prostě jako megawaty, jo. Čili pokud by to chtěl člověk jako nějakým jako rozumným způsobem ovlivnit, tak už jenom z tohohle vidět, že tam musí spát nějaký rozumný zlomek týhle výkonu, aby prostě s tou rázovou vlnou něco udělal. Jo? Takže jako tohle to úplně není zatím jako na pořadu dne, ale co jsem zaregistroval, že se už jako, nejsem si jistý, jestli dokonce už neproběhl nějaký malý test. V podstatě jeden z problémů, který nastává, je, že vlastně že v podstatě skrz tu ionizovanou část té rázové vlny neprochází rádiové záření nějakých rozumných frekvencí. Jo, ono ve výsledku vždycky jako je to tak, že musíte, když máte frekvenci dostatečně vysokou, tak ona nakonec projde. Ale prostě ono to není praktický. Potíž je v tom, že samozřejmě ta vznikne, ale teďka jsme dávno čeče a právě nevím, jestli to byl jenom návrh, nebo už to někdo testoval, ale vy se vlastně můžete minimálně část té rázové vlny, prostě, že ta, v podstatě podle toho, takhle, v plazmatu podle hustoty plazmatu, čili v podstatě podle koncentrace elektronů a iontů,
máte jakousi kritickou frekvenci, která už neprojde. A zároveň máte tím jakýsi, zase máte nějaký frekvence elektromagnetického záření, který dokáže rozpohybovat buď elektrony nebo jonty. A v podstatě se uvažuje, že vlastně by na tom tělese byl vysílač, který by vysílal vlastně do té rázové vlny a vlastně ji rozkmital. Jo, čili potom pak by vlastně vysílala ta samotná rázová vlna. Ta rázová vlna může tvořit taky zrcadlo, takže to můžu odrazit směrem zpátky. To by asi šlo, ale myslím si, že ten tvar té rázové vlny zrovna na tohle to jako není úplně vhodný. Jinak jako u raketoplánu se využívalo toho, že vlastně že jo, za tou rázovou vlnu je prostě tam je to v pořádku. Takže jak oni jsou ty družice TRDSS, myslím se jmenují, že jo, oni jsou tři okolo rovníku. Na geostacionární dráze a vlastně se vlastně raketoplán vždycky vlastně vysílal za sebe k těm družicím, takže jako tam bylo možné udržet to spojení vlastně svou dobu. Ale ne dolů, ale musel to vlastně brát jako přes družici. Jo? Ale právě jako, teďka jsem právě slyšel o tom, že právě jako se uvažuje o tomhle triku vlastně vysílat přímo rázovou vlnou. Jo? Nejsem si jistý, jestli by to šlo, jako jestli to plánou udělat jako obousměrně, jako duplex, ale jako minimálně na jednu stranu by to šlo. On je natolik nestabilní, že ten šum překryje cokoliv. Ale jako minimálně u toho vysílání je to otázka vysílacího výkonu. Jako naštěstí jako to v těch rádiových oborech se dá vysílat poměrně jako výrazně. No. Ale jako takže jako jinak jako a myslím, že u nějaké ovlivňování právě jako toho plazmového ovlivňování rázové vlny jako se vždycky mluví hlavně se souvislosti s vojenskýma aplikacemi, s hlavicemi a podobně. Takže není vyloučený, že tam jako, že to dokonce třeba už to jako možná v nějaký podobě nějaký jako rudimentální lítá, jo, ale nevím. Zase na Majka. Na vrátový střelce severní kole, jako víme, že ukradli nebo si koupil od Ukrajinců a 250 bomby mají svoje a ten, co na vrátový tělesa, to je ten nejdůležitější čas, který už jsme měli dělat. Co si tak vybavuju, ty obrázky těch toho Vazongu 14, tak ta špice se dost podobá, myslím, právě jedný z verzí, a teďka si nespomínám, jestli to byl snad ještě právě jako jedna verzí od Sputniku, nebo ne. Ale na těch videích, co zveřejnili, je vlastně tam ten náběh a na tom sedí vlastně něco, vlastně těleso, který se dost podobá vlastně tomu klasickému tubnému tělesu a la Discoverer. Jo? Čili jako, jenom z hlediska rozměrů a tvarů by tohleto jako odpovídalo použitelnému tupému tělesu pro nadobežní dráhy. Jestli to jako dokáže opravdu jako proletět, to samozřejmě jako nikdo neví. Jenom proběhlo, já jsem na to taky nedávno narazil, při tom posledním testu, kdy s tím přeletěli Japonsko, tak tam na jednom záznamu z nějaký pouliční kamery je vidět nějaký právě takový jako meteor, který odpovídá časově lokací tomu okamžiku, kdy to mělo padat do moře. Jo? A viděl jsem nějaký jako, analýzy, ale takový jako, bych řekl názory, že to svědčí o tom, že to jako byl mimo jiné test té návratové hlavice, který se nepovedl, že ta hlavice to nepřežila, ale viděl jsem jako i nějaký jako jiný názory, kteří říkají, že prostě že ten záznam není dost dobrý na to, aby se dalo poznat, jestli se to rozpadlo nebo ne. Jo? Ale je minimálně velmi pravděpodobný, že ho zkoušej. Protože na jednu hlavici je to moc velké. Máš hodně špatné, ne? Ale už to v zatím stále je hodně špatné mobil. U něj trochu miniaturizovaný, u něj minimálně pustý. A teď si začíná myslet, že jako nebo bude to na 100 kg, protože pak by pak poznali Američani, co to jsou hodně na zubu, jak je to zkonstruované. Jakože oni ukazovali takový ten obrázek, jak tam jako ty, kým stojí u toho jádra, který v zásadě odpovídá klasickému implozivnímu prostě implozivní konstrukci, jo, takový ten ta koule s těma noha děurama na tvarovaný nálože. Jako tak, že ten Vazong má průměr, nevím kolik, jestli 2,5-3 metry by měl odpovídat, jak nějak to vycházelo. Takže podle toho měřítka
by ten konec toho tělesa měl nějaký metr, metr 20, jako ten, ta sukně, takže na konci to bude, by to bylo prostě něco po, já nevím, no, poměru křivosti, který v zásadě poměrně odpovídá tomu té kouli, které jako ukázali, která samozřejmě může být atrapá, nemusí. Jo, takže takže jako on možná i ten jako možná i ten jako jo, a oni ty raný jaderní hlavice na jednu bombu nebyly nějak jako menší. No tak v Koreji jo. Ale zastaraná bomba udělá nějaký funkce. Já myslím, že udělá něco takového. Jako to by bylo dobré, jestli se podívat nějakou lodičku z ponorku, co to vůbec chybí. Ale jako říkám, jako, zatím jsem nenarazil na žádný jako jasný jako, nebych to řekl, jako analýzu, která by jako mohla říct, jo, jako opravdu určitě to umějí, ne, určitě to ještě neumějí vrátit to běžný, jako z balistický rychlosti, ne to běžný samozřejmě. Já myslím, že už to můžeme pomalu ukončit, takže ještě jednou děkuji za dnešní přednášku. Rád se stalo.